normálně. Tak. Dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal na dnešní besedě Stuž, která po několika letech je výjimečně ve středu, protože nám se tady potřetí úterý pravo, která v okolí tady. A jak je vidět, tak to úplně teda, no barem, nakonec přišlo jí víc přeci jenom. Takže já nebudu příliš dlouho zdržovat, pozvu vás na příští besedu, která se koná 5. června a bude okolo vzdělávání k udržitelnému rozvoji. Moderuje Jana Dlouhá a jaká bude sestava, to přesně nevím. Dále bych si dovolil vás pozvat na 12. května se bude konat na Vyšehradě setkání pod jménem Moje vlast. A je to setkání a prezentace regionu. Minule tam byl Martin Říha a bylo to velmi zajímavé, takže vám všem doporučuji tam zajít. Určitě to stojí za to. Kromě toho by koncem června jsme měli pořádat v rámci jaksi našich takových pravidelných, nepravidelných, v rámci Stužobratů, setkání se snažíme zorganizovat s panem Slunečkem a paní Fialovou s nějakým vyprávěním v nějakém restauračním zařízení, ale v tomto momentě ještě nevíme. Dáme to vědět jednak na webu Stuže a jednak na, taky to dáme vědět na příští besedě, když ještě bude čas na to. Takže já se zeptám ještě, jestli někdo nám chce něco povědět, nějaké zajímavé, jak si aktuality, kam bych pozval někoho jiného? Pokud ne, Martin Zíhal ještě? Já nechci nikoho nikam pozvat, ale mimořádně bych chtěl rozhlásit informaci o dvou zajímavých knihách. Jednak Josef Schmeiss napsal knihu Potřebujeme filozofii přežití s otazníkem na konci. A protože tohoto pána z Brna, kterého znám, tak myslím, že to bude zajímavá knížka pro mnohé členy, že by to mohlo být zajímavý téma, protože víte, že pojem udržitelný rozvoj je teď poněkud v defenzivě u některých politiků. A druhou takovou knihou je kniha Petra Pokorného Neklidné časy, kapitoly ze společných dějin přírody a lidí, podtitul. Takže i tohle by mohlo být pro někoho zajímavý. K dnešnímu tématu možná patří i kniha Karla Majera Udržitelný rozvoj území, to je profesor na fakultě architektury, bývalý kolega z Terchoánu, který se zabývá udržitelným rozvojem území, zejména teda v aspektech územního plánování, ovšem obsah neznám, takže můžu jenom upozornit jako indiferentní informaci. Děkuji za pozornost. Takže děkuju, já teďka jenom možná tak úplně na začátek řeknu teďka o víkendu byly ekologické dny v Olomouci. Mimochodem akce, která je velmi zajímavá a zajímavá také tím, že podíl účast lidí a zájem lidí je čím dál tím větší, takže na besedě, která byla nějakou, ona byla v 10 ráno, teda v neděli, ale byla v 10 ráno s profesorem Bělohradským, tak bylo plno nejen v sále, ale i diváci seděli i na jevišti, jaksi obklopující pana profesora, ale ještě se přinášel zvuk do kavárny, která byla taky plná. Takže opravdu některé akce letou, ale při té příležitosti jsem chtěl říct, my jsme tam byli se ženou, a tak jsme volný čas využili taky proto, aby jsme se podívali na kole do okolí. A jsme na té Hané a když tam člověk projíždí vesnice zase okolo Olomouce, tak tam najednou na té úrodné půdě prostě jsou velikánské haciendy s opravdu s rozsáhlými vybetonovanými
plochami, takže si myslím, že právě já jsem si říkal, no tak tady vlastně mají, tady vlastně to nejsou ty pozemky tak drahý, tak tady se jim to staví. Takže jsem říkal, no jo, ale narazí na to, ta půda je tady daleko úrodnější, takže je to daleko větší škoda. Takže právě o tomto je dnešní beseda o ochraně půdy a já bych si dovolil předat slovo dnešnímu moderátorovi Pavlu Schremerovi. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Dovolte, abych na začátek představil naše ctěné panelisty a respektive panelistku a panelisty. Děkuji jim, že vážili ten čas 2. májový den přijít, je to trošku náročné pravděpodobně. A potom bych řekl jenom pár slov úvodem a následovalo by jednotlivé příspěvky našich panelistů. Takže koho zde máme? Nejprve si dovolím přivítat inženýra Tomáše Tesaře, náměstka ministra životního prostředí. Dobré odpoledne. Pan náměstek bude muset předčasně nějak odejít, takže potom přizpůsobíme tu diskuzi, že nejdříve se budete ptát otázky směrovat na něj. Z ministerstva životního prostředí je ještě pan inženýr Václav Marek, který taky bude o tom diskutovat. Dále z Přírodovědecké fakulty, z katedry sociální geografie a regionálního rozvoje máme pana docenta doktora Martina Ouřednička. Dobrý den. Z téže fakulty, ale druhé katedry fyzické geografie a geoekologie pana doktora Luďka Šefrnu. A na závěr máme paní inženýrku Jirinu Berga-Jackson, která je ředitelkou Institutu pro udržitelný rozvoj sídel, JURS. A ještě máme vlastně na jako původně náhradníka, ale naprosto plnohodnotného pana doktora Zdenka Suchánka z České agentury životního prostředí Cenia. Takže to bude náš celý panel. Děkuji, jak se s tím malým... Kolečkem ještě. Cože? Kolečkem to ještě. Kolečkem. Na myši. Nebo enter. Takže zde, pokud jste někdo nezachytili, máme naše panelisty s tím, že jsme ještě pozvali pana doktora docenta Miku, který působí v Evropské komisi, bohužel mě volal ze Španělska, že ještě neví, dopadlo to teda takto, že se nedostavil, pravděpodobně nebyl jako v České republice, obvykle on jezdí, že jo, domů jako na ty všelijaké svátky a podobně, tak tentokrát se nám to nepodařilo. Pan náměstek ministra z Ministerstva pro místní rozvoj, tak ten odmítl účast na tomto, přestože jsme ho pozvali. A pan náměstek ministra zemědělství, doktor Jiří Mach, tak ten mě přislíbil účast, ale pravděpodobně jsou nějaké velké záležitosti na ministerstvu, respektive vzhledem k tomu, že on tam byl za věci veřejné, tak chápete asi, že jsou toto věci složité a tudíž se nedostavil. Což je škoda, protože to ministerstvo zemědělství má dosti důležitou úlohu při ochraně půdy. Takže to by byla tato naše
se stala. Já předtím, než dám slovo panu náměstkovi, tak bych jenom v takovém letem světem řekl pár slov, proč jsme tuto naši besedu zorganizovali. Domníváme se, že otázky půdy, otázky toho, jak nám ubývá půda, ať už teda kvantitativně, nebo i její kvalita, tak to jsou otázky, které bohužel se nedostaly do popředí zájmu naší, jak teda politické reprezentace, tak třeba si veřejnosti. A je to velká škoda, protože se domníváme, že to je jedna ze zásadních otázek, která je na stejné úrovni, jako jsou otázky třeba klimatických změn, otázky prostě úbytku biodiverzity a podobně. Ale bohužel zatím ještě to není pociťováno ve společnosti jako prožehavý problém. Konec konců zde vidíme i poměrně, že není ani tak velký zájem, i bych řekl v takové odbornější sféře, protože zde jinak kolikrát máme zaplněný sál, že pokud jsou to některé otázky zajímající jako širší teda plénum. Rádi bychom směřovali tu dnešní diskuzi do takových dvou záležitostí. Jednak otázka problémů, které panelisté vidí jako největší problémy v ochraně půdy. To je jedna, ta stěžejní záležitost. A druhá, to samozřejmě důležitější, to je, jakým způsobem do budoucna zabezpečit vyšší ochranu půdy. Já bych zde nyní promítl jenom pár slajdů, které jenom tak navodí pár problémů a potom už dám slovo panelistům. Takže tady se můžeme podívat na změny ve využívání území v České republice. Je to procentické vyjádření vůči roku 1970. Je to vlastně spíš jenom takové kvalitativní vyjádření, kde nám prostě přibývají plochy a kde zase ubývají, ovšem tam je ještě velmi důležitý ten rozměr kvantitativní, kdy prostě třeba ta rovná půda, která nevypadá jako, že až tolik jí zmizelo, ale vzhledem zase k jejímu množství, jsou to skutečně velké zábory. Ale o tom budou samozřejmě blíže pak mluvit panelisté. Zde máme teda na horním obrázku rozlohu zemědělského půdního fondu a na dolním obrázku potom je to úbytek zemědělského půdního fondu v České republice. Zase jenom velmi rychlosti, jenom ten trend, abyste viděli prakticky od roku 1993. Poněkud delší období, když se podíváme od roku 1936, ovšem ten další pík, pozor, tam je trošku to zkreslení tím, že mezi tím se změnilo jaksi odsun Němců a podobně, takže potom samozřejmě to vypadalo trošku jinak, jo, ale ten celkový trend je jinak jasně vidět. A zde jsem vypsal několik takových základních údajů, jaké byly ty úbytky. To znamená, ztratili jsme vlastně na zemědělské půdě větší území než území Prahy od roku 1990. Denní úbytek zemědělské půdy podle některých údajů je 10, podle jiných až 14, podle takových toho, v jakém
jaký ten průměr posledních let bereme, tak prostě je to asi v tomto rozmezí 10 až 14 hektarů za den, ovšem zase jsou to kolikrát údaje z toho z Českého úřadu zeměměřického a katastrálního, kde vlastně oni dostávají ty údaje zpětně a jsou tam i určitá zkreslení, takže to je možné potom o tom samozřejmě diskutovat. Podobně se můžeme podívat na ten růst urbanizovaných ploch. Když si to porovnáme s celkovou urbanizovanou plochou v České republice, tak vidíme, že jako už nám nebezpečně prostě ta urbanizovaná plocha roste, o tom bude samozřejmě zase blíže referován. Bohužel v návrhu státní politiky životního prostředí na rok 2012 až 2020 ten návrh je dnes právě diskutován na veřejné schůzi vlastně na ministerstvu životního prostředí, tak tam je bohužel určen jen z mého hlediska velmi vágní cíl snižování úbytku půdy využíváním brownfields, ale není tam, jako nejsou tam žádný kvantitativní údaje a podobně, takže to si myslím, že a my jsme to taky jako stuž jsme tomu dávali a plus některé další organizace v rámci platformy udržitelného rozvoje, tak to jsme samozřejmě tam upozorňovali, že je potřeba daleko více přesněji stanovit ty cíle a opatření k takovému to závažnému problému. Co se týče některých důležitých vlivů na půdu, tak to už tady jenom takto promítnu, abych nezdržoval, protože o tom zde bude samozřejmě daleko podrobněji referován panelist. Zmíním se o takovém zajímavém přístupu v Německu, který Německo se potýká samozřejmě taky s obrovským problémem rakovinného bujení měst, jak bylo psáno panem Mičerlichem v jedné knize. A oni teda na to v rámci své strategie, národní strategie udržitelného rozvoje, jdou tou cestou, že stanovují si redukční cíle. Kolik prostě vlastně takový relativně, kolik jim může, nebo kolik, jak velké mohou být zábory, mají to zatím určeno teda pro rok 2020 na 30 hektarů za den, ale mají s tím teda velké problémy jako to plnit. Ale důležité je, že mají stanoven tento určitý cíl. A pak jsou tam ty některé velmi zajímavé doporučení Německé rady pro udržitelný rozvoj, že mají vycházet z uzavřeného managementu využití území z principu zamez, recykluj, kompenzuj a podobně. Mají taky, a to je důležité, mají vlastně určitou sadu indikátorů, takzvaný barometr udržitelného využití urbáního území a podobně. Takže myslím si, že to jsou určité inspirace i pro nás, ale to zajisté budeme mít zde od panelistů i další doporučení. A nyní bych teda přešel již k vlastnímu panelu a poprosil bych pana náměstka inženýra Tesaře, zda by nepřednesl svůj základní příspěvek na úvod panelu. Thank you.
Budeme se do prezentace. Máte to, Pavle? To má, pozor. Kde není vůbec sporu o antropogenosti tohoto jevu, tak je tady voloprázdno. To teda musím říct, že mě trošičku těsí, protože jsem si myslel, že řekněme odborná veřejnost na poli přírody, když to takhle zjednoduším, tak si uvědomuje, že jedna věc jsou akademické debaty na téma klimatická změna a možná akademické debaty na téma ekosystémové služby, ale debata o tom, jak si to tady zařídit u nás v republice, kde tady zaznělo, že ochrana půdy není úplně populární, nebo udržitelnost rozvoje není úplně populární mezi politikama, no a já bych očekával tady tu protiváhu, tak teda mě z toho trošičku jako není úplně nejvíc, ale pojďme dál. Já jsem tady se pokusil vyjmenovat nějaké takové ty základní antropogenní vlivy, zrychlená eroze půdy, důsledek nevhodné organizace původního fondu, tady bych řekl, že je to kombinace, nebavíme se jenom o zemědělské půdě, samozřejmě erozi, k erozi dochází na odlesněných plochách, k erozi dochází na plochách ostatních, k erozi prostě dochází obecně. Ta krajina, tak jak jsme si hospodářsky převálcovali, zjednodušeně řečeno, tak prostě ztrácí tu schopnost, ať už retence vody v krajině, ať už někde, jak si udržíte udržení kompaktnosti té krajiny jako takové. Ta krajina, která tady byla ještě před, řekněme, 100 lety, tak z pohledu dnešního je úplně jiná. A tam samozřejmě hlavní vliv je to zemědělství za těch posledních let, 100 let. Za posledních 300 let je to intenzivní lesní hospodaření, to zjednodušil. Zábory půdy, hlavně kvalitní rovinatý území zázemí měst, samozřejmě lidi se vždycky usazovali v těch pohodlnějších místech, tam, kde to hospodářství bylo na dosah ruky, abych tak řekl, to je historické dědictví. A těžko můžeme chtít, aby se tak si města rozvíjely v oblastech, kde nám by to třeba tak nevadilo, protože tam dneska ty města nejsou. Zhutnění půd, to už je takový detail, který znamená to nešetrné hospodaření, to znamená ten vliv té intenzifikace práce s tou krajinou je poměrně brutální. My, a já to říkám hlavně na debatách o národních parcích, my si totiž úplně neuvědomujeme, že ta příroda, ta půda v té přírodě je v podstatě výrobní hospodářský prostředek. Člověk si tu půdu vyrval se z divoké přírody, aby realizoval hospodářský výnos. A z dnešního pohledu, kdy ekonomickým ukazatelem je hrubý domácí produkt, kde samozřejmě vybudování průmyslového areálu zvyšuje někde ten ukazatel dramatickým způsobem na rozdíl od případného teda návratu někde půdy, a to bychom se dostali na tu poli teorie o ekosystémových službách. Takže tolik k těm parametrům. Tady jsem si dovolil pár dat, oni už tady byly zmíněni před řečníkem. Retrospektivně podle statistických údajů od roku 1927, čili za nějakých, řekněme, necelých 90 let, jsme přišli o téměř čtvrtinu zemědělského půdního fondu, což je z mého pohledu šílené číslo. Na druhou stranu my dneska víme, že díky technologiím, které se v zemědělství používají, ať už ty, řekněme, destruktivní ve vztahu k půdě, anebo i ty, které nemají ten negativní vliv, tak jsme schopni jaksi z té
té zemědělské půdě dostat samozřejmě úplně jiný ten hospodářský výnos, o kterém jsem mluvil, než dříve. Nejhorší období, ku podivu, asi nikoho nepřekvapí, bylo za doby industriálního zemědělství, kdy jak si to ten úbytek té zemědělské půdy byl ještě poměrně dost dramatický v tom, jakým způsobem ta zemědělská půda, která zůstala, tak jakým způsobem byla scelována, jakým způsobem na ní bylo hospodařeno. Tady jsou data, která znamenají nějaký, řekl bych, na té křivce, která tady byla takový za těch posledních 100 let ty nejzásadnější čísla. To znamená úplně nejhůř, jak si jsme se chovali v období 76 až 81 minulého století. Tady je vývoj za posledních 20 let, kdy po revoluci, kdy v podstatě, řekněme, došlo k nějakému zásadní změně hospodaření, tak asi není divu, nedocházelo k žádným investicím, průmysl, rozvoj průmyslu se zastavil, tak jsme se dostali na poměrně sympatický 4,2 hektaru, aby v následujících letech už jsme se teďka v roce 2009 blížili těm 14 hektarům, které tady byly vzpomenuty. Zajímavý je percentuální rozdělení toho úbytku, protože celou čtvrtinu z toho tvoří území pro těžbu nerostů. Což jakoby obecně řečeno, my se umíme srovnat s tím, že potřebujeme nerostné suroviny a že teda zřejmě nerostné suroviny se můžou jaksi nacházet pod úrodnými půdami. Je otázka někde potom těch rekultivací a těch technologií, které jsme schopni nastavit dneska, a to si troufnu říct, ty rekultivace jsou úplně v jiné kategorii a v jiné úrovni, než byly třeba na začátku 90. let. Některé rekultivace, a konkrétně já jsem ze severních Čech, tak jaksi nemají ten návrat do podoby zemědělského půdního fondu, ale například do vodních ploch, což někde v té krajině samozřejmě taky poměrně zásadní vliv na životní prostředí. 20% pro průmyslovou výstavbu, to je asi, řekl bych, to nejzásadnější. Nám se nedaří, aby jaksi průmyslová výstavba byla pokud možno dělána na těch co nejméně úrodných, až to takhle řeknu, půdách. Všichni asi víte o tom Velká Bušovicích, kde na severní Poravě historicky byly obrovské plochy, pěstovalo se tam zelí, já myslím, že zemědělec nevím, na kolik zelí potřebuje úrodnou půdu, ale zřejmě se někde pěstovat asi musí. No a když přijde velký investor a lustne si, tak jak si v podstatě to řeší vláda. Já musím říct, že, a dostaneme se k tomu té diskuzi, že bohužel podobným způsobem se to řeší na všech úrovních. A to je něco, a tady padla otázka, co hodlá státní administrativa dělat na tomto poli. Tak to je otázka, kterou já považuji za klíčovou a rád bych se pak tady té diskuzi věnoval, protože sem prostě přijde investor, ještě do nedávna stačilo říct, já vybuduju 1000 pracovních míst a všechno bylo zapomenuté, on si ukázal a postavil si. To dneska už trošičku není, to dneska, kdybych laická veřejnost už mě vnímá jako ten úplně hlavní argument a už jsou lidi ochotní někde bránit ty pole a louky, které mají za městem, nejenom jaksi v neprospěch toho, že se tam postaví nějaký pomyslový objekt. Pokusil jsem se tady vyjmenovat někde jaksi ty negativní vlivy u nás i z toho historického hlediska, čili vstup industriálního zemědělství do české krajiny v druhé polovině minulého století. To je to, co jsem říkal, to, co tady bolševici zavedli po druhé světové válce, kdy vlastně změnili někde způsob vlastnictví půdy úplně zásadním způsobem. Já se k tomu pak ještě dostanu, kdy dneska jsme v situaci, že vlastníci půdy v drtivé většině nehospodaří na té půdě. To je něco, co považuji úplně za zásadní, protože všichni jistě víme a v pohraničí to je důsledkem, když někdo dostane něco v uvozovkách zdarma, nemusí to vybudovat, tak se k tomu podobným způsobem i chová. Čili ten vlastnický vztah já považuji za zásadní, byť někde ho samozřejmě není možné přeceňovat. Sílící vliv jaksi lidské populace na prostor, to je zase debata z části, řekněme, filozoficko-ekonomická. My jsme se dostali do stavu společnosti, kdy, a teď abych nemluvil jenom o nás, ale ve Spojených státech prostě byla vize, že každý bude mít jiný domek. Dokonce to hospodářství jaksi bylo nastartováno na této vlně a
a nakonec se zhroutilo, protože prostě ty investice na to nestačily, respektive ta dluhová služba to nebyla schopná ufinancovat. Nás dneska není v zásadě víc, než nás bylo dřív. My akorát jsme si zvykli žít úplně jiným způsobem. A dneska tak zaprvé koncentrace lidí v těch velkých městech nebo v těch urbanizovaných zónách vyvolává tlak, kdy skutečně cílem dneska někde nastupující generace je mít buď to vlastní byt na pokud možno hezké místě ve velkém městě, anebo mít rodinný domek, ale nemít rodinný domek na vesnici. Mít rodinný domek někde za Prahou, za Olomoucí, jak tady bylo vzpomenuto, nebo někde u nějakého velkého města, aby jsme do té práce nemohli daleko. A ten počet lidí, který by rád žil na vesnici a ještě pokud možno třeba se věnoval zemědělství, tak je opravdu velmi kritický malý. Tady je jedna taková teze, že po roce 90, jaksi v tom negativním vlivu na to socialistické zemědělství, na to průmyslové zemědělství, kdy jsme říkali, no, když se o to budeme starat pořádně, tak ty půdy nám stačí daleko míň, nepotřebujeme ty obrovské lávy, čili můžeme se na to v úvozovkách na části půdy vykašlat. Tady bych chtěl říct, že z hlediska životního prostředí samozřejmě neobdělávaná půda, z hlediska biodiverzity je samozřejmě úplně ideální. Ale samozřejmě z hlediska zemědělského ta půda degraduje a to, co naši předci vybudovali, tak samozřejmě dostává trošku znamenku minus. A je to o tom najít někde ten balans poměru těch půd. Vlastnické vztahy k půdě, to je to, co jsem tady říkal. My dneska máme v běhu komplexní pozemkové úpravy. Moje maminka dostala zpátky pole tamhle, kde se za pár Dubice má, když ho chtěla ukázat, tak ho nebyli schopni ukázat, protože prostě ty meze, ty cesty tam nejsou a jsme dneska v právním stavu fakticky, že ona, kdyby se rozhodla hospodařit, tak zřejmě může, ale trvalo by to několik let, než by vůbec se dostala k tomu svému majetku, aby skutečně mohla začít hospodařit, protože jak říkám, ty cesty tam nejsou, jsou původní cesty, jak to rozhodali, jsou zahrnutý do zemědělského půdního fondu, čili ta cesta k tomu je velmi komplikovaná. Na to chci jenom dokumentovat, že i kdyby ten vlastník dneska chtěl začít hospodařit, jakože drtivě většině samozřejmě nechce, to je realita, tak to de facto ani není možné. Zemědělská půda je prodávána nebo smlouvami o smlouvách budoucích připravena k prodeji. To je jeden takový zřejmě historický důsledek, já to nevím, ale tak odhaduju, že dřív zemědělská půda bylo to nejcennější, co bylo. Určitě někde nějaká louka za městem, která nebyla obdělávaná, na které se mohl postavit nějaký barák nebo činžák, třeba tady v Praze, tak neměla tu hodnotu, jako měly černozemě tam někde u Pardubic nebo u Olomouce. Dneska to je přesně naopak. Dneska prostě hektar zemědělské půdy pořád ještě stojí daleko méně než hektar tamhle nezemědělské půdy, já vím, za Průhonicem a vedle dálnice, už to zjednodušuje. To je někde něco špatně. Na tohle to samozřejmě my doplácíme i v rámci Evropy, protože pro volné finanční zdroje je samozřejmě zajímavý nainvestovat peníze sem do pozemků v České republice. Dokonce si troufnu říct, že některé investice, takové ty skladové haly, které se stavěly před x lety, to byl velký boom a všichni je vidíme, když jedeme po dálnici, prostě to dostalo jako houby horešti, většina z nich je poloprázdná, tak jsem slyšel takovou zajímavou tezi, že když si ten finanční nebo ten investor, který má ty volné peníze, spočítá, že jak si tu půdu zabere, postaví tam nějakou takovouhle lehkou betonovou halu a nic do ní neskladuje, tak ta investice z dlouhodobého hlediska se mu furt vyplatí, protože má ten klein vykolíkovaný a je to jeho a je to půda v České republice. Nevím, jestli to je pravda, ale něco mě říká, že by to mohlo tak být. Takže tolik na úvod a budu se těšit na debatu a diskuzi. Děkuji. Takže děkuji panu náměstkovi. Navíc přesně, jako měl 10-minutový referát. A ještě k tomu zajímavý, a já bych poprosil nyní dalšího, jímž bude pan docent dr. Martin Oudeníček, PhD, Přírodovědecké fakulty sociální geografie a regionální rozvoje.
Dobré odpoledne ještě jednou. Já jsem tady maličko v pozici laika na Toskanu, ale se budu snažit vyjadřovat k věcem, které jsou spíš obecnějšího charakteru, to znamená stejně omluvit v těch otázkách, které se týkají přímo vlastně té přírodní složky, vlastně to prostředí, ale v poslední době jsme se zabývali i v kooperaci s katedrou fyzické geografie projektem pětiletým v rámci ministerstva životního prostředí, který se týkal dopadu suburbanizace na kvalitu života v České republice. A já jsem tady přinesl pro dnešní prezentaci takovou specifickou věc, která se týká doporučení, což je jeden z mnoha výsledků toho pětiletého projektu, na kterém s námi spolupracoval vlastně i pan Šrémer na ministerstvu životního prostředí, nebo přímo zadával vlastně jedním z duchovních otců i té tematiky, která se na ministerstvu životního prostředí tedy minulý rok dokončila. A ta moje prezentace tedy spočívá krátce dosti široké diskuze mezi ministerstvem životního prostředí, ale v rámci této odstavená i mezirezortní komise, kde jsme diskutovali poměrně široce problematiku takzvaného urban sprawl, tedy toho nekoordinovaného rozvoje suburbánního v českých městech. A mezi těmi výsledky jsme se snažili, jenom ve stručnosti řeknu, vymezit vlastně zóny takzvané rezidenční suburbanizace, víceméně tedy ta satelitní městečka typovou výstavbou, převážně rodinných domů. Pak ale právě kolegové z vedlejší katedry na základě dat z Korýne vlastně vymezovali i důsledky především těch velkých výstavby těch velkých komerčních areálů. A v rámci těchto zón, které jsme vymezili vlastně v roku 2008, ale jsme je inovovali pro další projekt i pro letošek, jsme se pokoušeli mapovat důsledky nejenom v té přírodní sféře, takže máme tam samozřejmě land use, máme tam některé věci, které se týkají právě změn využití ploch, ale i v tom charakteru vlastně z té legendy Korýn. Ale dobývali jsme se těmi důsledky šířeji, především třeba na demografickou situaci, dopravu, zabývali jsme se územním plánováním, prostě ty důsledky byly komplexní povahy relativně. A snažili jsme se potom, protože ten projekt byl aplikovaného výzkumu, tak jsme se snažili vymyslet také po té široké diskuzi poměrně a po rozhovorech nevím, asi 65 odborníků, možná jsme hovořili i s někým z vás určitě, tak jsme se snažili vymyslet vlastně určitá doporučení, která by směřovala ke konkrétním řešení území, především na té lokální úrovni, protože řada z toho rozhodování spočívá dneska zejména při tvorbě územního plánu, který je vlastně dneska v plné pravomoci jednotlivých obcí, kterých máme více jak 6 tisíc, a vlastně pravomoci těch jednotlivých územních plánovačů a pořizovatelů územních plánů. Takže ta naše analýza potom směřovala vlastně na klíčová rozhodnutí, my jsme tomu říkali aktérů toho suburbánního rozvoje, kde řada z nich není špatně nastavená legislativě, ale velmi se odlišuje regionálně třeba i mezi jednotlivými úřady územního plánování, jak na kraji, tak na ORPčka. Se odlišuje ten přístup těch konkrétních lidí v rámci toho, jakým způsobem nakládají tyto aktéři vlastně s tím nejenom půdním fondem, ale vůbec s tím prostorem zázemí českých měst. No a já bych tedy tady představil aspoň některé z těch závěrů, které jsou vlastně shrnuty tady v té zprávě dílčímu cíli číslo 7, který se zabýval navržením opatření pro prevenci a zmírnění negativních důsledků suburbánního rozvoje. Ta struktura té zprávy víceméně odráží vlastně tu strukturu doporučení a my jsme vybrali takových 5 okruhů, kde si myslíme, že by stálo za to investovat nebo nějakým způsobem dále rozvíjet tu problematiku v kooperaci s těmi jednotlivými aktéry a vlastně s těmi, kdo rozhoduje v těch jednotlivých dílčích aktivitách při jak, dejme tomu, výjímání zemědělského půdního fondu,
při pořizování a schvalování územního plánu, ale i v tom období po výstavbě. Ty okruhy, které teď vidíte před sebou, celkem jich je pět, jsou různého rozsahu. Jako jedničku jsme si tam definovali vzdělávání, osvětu, výměnu zkušeností a metodickou podporu, což je z těch příkladů samozřejmě to našeho působení, může být i tato diskuze, ale protože jsme především pedagogové na vysoké škole, tak se snažíme působit jak na budoucí učitele třeba zeměpisu, biologie, na středních základních školách, tak samozřejmě i v rámci předmětů, jako je územní plánování, jako je ráno geografie města, regionální rozvoj, se snažíme tyto lidi, kteří o tom opravdu rozhodují třeba na těch krajských úřadech, jako ty úředníci státní správy, o tom, jakým způsobem vlastně nakládat s tou krajinou, takže to je jeden takový balíček, který tady úplně nechci otevírat, ale asi takovým nejvítelnějším výstupem, kromě brožurky suplementační, která je rozebraná, je náš web, který možná někteří vás navštívili, a jmenuje se www.suplementace.cz. Ten bych teda možná ukázal aspoň, jak vypadá. A který vlastně zase je jeden z těch výstupů projektu, začal už v tom prvním roce. Dneska máme asi 30 000 přístupů, je tam řada materiálů z České republiky, tak je Slovenska, ten web je otevřený, můžete na něj přispívat po určitém vlastně postupu, protože je to systém, který má redakční radu, má šéfredaktora, ten web dále pokračuje vlastně i potom projektu a snažíme se tam publikovat i odbornější analýzy, můžete se na něj podívat. Takže to je jeden z těch výstupů, který si myslíme, že pomáhá pedagogům, studentům, ale obracejí se na nás přibližně tak jednou týdně i lidé z praxe, jednotlivých obcí, kteří se nějakým způsobem snaží bojovat tu výstavbou třeba nějakého komerčního areálu nebo někde proti developerovi s konkrétními problémy, třeba po výstavbě a tak dále. Takže ta struktura těch čitatelů není jenom studenti, ale je velmi rozmanitá. Hranu těch věcí samozřejmě ale z toho akademického pohledu nedokážeme řešit, takže budeme rádi, pak když se třeba do té diskuze zapojíte i vy, v případě si dáte kontakty a můžete přispívat i přímo na ten web. Takže to je jenom stručně a teď bych to představil ty další okruhy. Ten druhý okruh, ten se přímo v řadě těch dílčích opatření týká toho dnešního tématu a řada věcí, které jsme diskutovali jak na té lokální úrovni, tak s některými osvícenými pořizovateli a zpracovateli územních plánů, tak ale i na těch úřadech pro ochranu zemědělského půdního fondu na různých úrovních a různých krajích, tak směřuje přímo k tomu, kdy k tomu se ještě vrátím potom velice detailně. A ty další body už se spíjí do trošičku jiných oblastí, zejména výklad legislativy a kontrola procesu územního plánování a realizace výstavby je často vnímán velmi různě, protože tady nejsou kolegové tedy z Ministerstva pro místní rozvoj, protože právě jejich třeba metodické pokyny jsou vykládány velmi různě a na nich závisí vlastně, jakým způsobem ten územní plán v tom konkrétním území je praktikován. Je velmi důležitá část právě tyto metodické pokyny. Čtvrtý okruh je rozhodování a plánování na lokální úrovni. Tady to je vlastně velmi často námět, jak tady kolega zmínil, vlastně akademických diskuzí, abych to do úvozu ve akademické diskuze, protože už léta se hovoří o nutnosti regionálního plánování. V České republice neexistuje regionální plánování. Veškeré plánování, které je důležité na územní plány, se realizují na úrovni jednotlivých obcí, ani současné zásady územního rozvoje na úrovni kraje nikterak neomezují vlastně Arbenz pro urbanizaci. Veškeré rozhodování vlastně zaměřeno na nebo založeno na rozhodování jednotlivých obcí. Poslední rozhodování na lokální úrovni a život po výstavbě je trošičku už mimo to naše téma a věnuje se spíš těm sociálním a ekonomickým podmínkám, soužití, koheze těch jednotlivých suburbánních komunit. Tam naopak si myslím, že v médiích a možná i v té širší odborné veřejnosti je ten proces vnímán poměrně chybně. Ukázalo se v našich výzkumech, že žádná eroze té sociální koheze, to znamená, že by tam byly nějaké problémy, byly nějaké hádky, by lidi byli nešťastní, to vůbec neplatí, naopak ty lidi jsou poměrně
těch svých nových domů šťastní a kooperují, zasedají obecní zastupitelstvech. Takže to je úplně jiný téma, jenom jsem chtěl říct, že tady ta interpretace je poměrně velmi mylná v médiích. Vrátil bych se zpátky k některým těm aspektům v tom bodě 2 a jenom bych upozornil, možná bych za začátek jenom přečetl ta opatření, která si myslíme, že by stála za implementaci a která myslím, že nejsou úplně těžká implementovat. A po těch 10 prvních tady máme vlastně ten monitoring suburbanizace a výstavby a myslíme si, že takový začátek je vůbec monitoring toho procesu. U nás je tady spousta čísel, bylo prezentováno, řada těch čísel ale jsou dostatečné misinterpretace, řada těch čísel vlastně je založených na odhadech nebo údajích, které Český statistický úřad publikuje poměrně nepřesně. I ta kategorizace těch dat je velmi nepřesná, v rámci ostatních ploch jsou třeba jak nějaké skládky, tak jsou tam ale chráněná území. To znamená, první z těch možností, jakým způsobem lépe monitorovat ten proces zástavby, je vylepšit nejenom tu kategorizaci, ale snažit se i o určité změnové databáze přímo na datech vlastně Českého úřadu zeměměřického katastrálního. Tak to jsou takové tři opatření, která my tady potom máme, jaká je obtížnost toho provedení, kdo by měl být zodpovědný, jaké jsou bariéry a rizika, na to není úplně čas. Ale ten monitoring, to je číslo jedna, zaměřený převážně samozřejmě na konzumaci těch tří první a druhý třídy ochrany. Tam si myslím, že ta výstavba, vlastně to, že něco první nebo druhé třídy výstavby vůbec úředníkům nevadí, ani těm, kteří vlastně sedí v těch úřadech na ochranu zemědělského půdního fondu, ani územním plánovačům, což je chybně. Myslíme si, že taky, že by se tohleto sledovalo centrálně, třeba ministerstvo životního prostředí, případně krajské úřady, kdyby aspoň to číslo bylo a vypovídalo o tom, jaká ta konzumace je, by řada vlastně těch úředníků samotných byla překvapena. Další věc je dílčí studie, která by zpracovala monitoring vlastně závodu ploch spojený s procesem suburbanizace na území celé České republiky. Já tady mluvím především za ten proces suburbanizace, to znamená, jsou to věci, které se dějí v zázemí měst, to znamená, je to vlastně rozšiřování toho města, je to rozšiřování, dejme tomu, toho životního způsobu, který přetéká ty hranice města. Je tady spousta dalších aktivit, které s tím procesem přímo nesouvisí, například výstavba, dejme tomu, rekreačních objektů na horách, nebo prostě zábor někde úplně mimo ve vesnických, ve venkovském prostředí. Takže tohle to by chtělo speciální pozornost a ty procesy mají různé příčiny a různé důsledky. No a poslední, nebo jeden z těch posledních, který si myslím, že by stálo za to, je monitoring, ne, tohle to není, určitá centrální evidence skrývky ornice, protože tohle to je další věc, která možná i vnímáte v české krajině, především těch zázemí měst, že existují vlastně jakési meziskládky té ornice, je to na spoustě míst, já bydlím vedle Úval, možná jsou to stovky různých míst, kam vlastně ta ornice se vytváří se jakési nové geomorfologické prvky v té krajině, hospodaří se z ní prakticky nekoordinovaně. Myslím si, že i určitá evidence skrývky té ornice a kontrola nakládání, navrhovali jsme tam i konkrétní opatření, jak to provést, by stála za zmínku nebo za prostě větší snahu, jak třeba na té nejnižší úrovni, tak možná i získat centrálního nebo krajského. Já bych tady skončil zatím, protože myslím si, že pro ten úvod aspoň ten nádech o tom, co děláme a jakým způsobem jsme přistupovali k tomu projektu, co z toho máte a potom, když tak můžeme jít detailně do některých těch opatření. Děkuji. Takže děkuji za velmi podnětný výzkum tohoto jevu suburbanizace. A teď bych poprosil pana doktora Ludka Šefrnu, který se taky účastnil několika projektů, pokud vím, a který je z Přírodovědecké fakulty katedry fyzické geografie a geoekologie. Dobré odpoledne, já
se ze soustředí katedry zabýváme se půdou jakožto přírodním útvarem a snažíme se ve své práci nějakým způsobem analyzovat to, co se s půdou děje a vyvodit z toho příčinné důsledky. Jenom aby bylo, trošku jsem přiblížil tu naší práci, tak to jsou některé publikace, které samozřejmě se považují za publikace jenom ty impaktové, tak ty, co se nám v poslední době podařilo na téma půda, její degradace, destrukce uplatnit. A tady jsou některé tam měl ještě seznam diplomových prací, které teď probíhají na naší fakultě, se možná objevuje až někde vzadu. Ale takže ten přírodovědný přístup samozřejmě těm půdám vede k trošku jinému pohledu, řekněme, ne takovému emočnímu, protože přece jenom půda je u nás stará 10, 12 tisíc let a při každé době meziledový a ledový se zaniká ta původní a zase vzniká nová. Tím nechci jako naznačit, že bychom neměli umít dbát. Dnes v současné době jsme v době mezilidové, takže určitě nás čeká něco, co patrně už tady proběhlo xkrát ve čtvrtohorách. Tady i v tom holocénu, což je to poslední období, i kdyby tady nebyl člověk, tak půda od toho začátku ztrácí na hodnotě. Hodnotu považujeme to, že se opisuje, že ztrácí báze a ztrácí úrodnost. Jenom proto, že srážky, byť neoblíbeným člověkem, tak jsou stále mírně kyselé. Takže ten proces je patrný a je znám i z jiných dob mezilevů. A samozřejmě ten vztah se především, nebo ta kvalita půdy se změnila především v neolitu. Velká závislost člověka se potom rozměnila tím pokrokem technologií a tím, že i když je nás nyní 8 miliard, tak přesto v těch nových podmínkách výroby zemědělství neustále jsme schopni zabezpečit potraviny. Samozřejmě je jasný, že člověk se bez půdy teoreticky obejde, protože hydroponicky můžeme vypěstovat svoje. Takže v čase se ten vztah člověka mění. Tady bych rád poukázal na jednu věc, kterou jsem se účastnil takové rešerše zákonu půdy v Evropě a i na Evropské Štrasburku. Všude nám říkali, jaké máme osvícené zákony, že takový hledle nikde nemají na ochrany půdy přírody. Ale vymahatelnost toho práva je minimální, když si vezmete třeba ten zákon 334, co tam je všechno v paragrafově napsáno, ale nikdo se není schopen podle toho řídit, protože tomu není asi nějaký prováděcí vyhlášky, takže taky, že člověk musí předávat novým generacím půdu ve stejným vztahu nebo lepším a taky to se dá těžko asi. No a potom je také problém trochu v tom, samozřejmě to soukromé vlastnictví, člověk nemůže vlastnit vzduch, vodu, biotu na zemi, ale půdu, takže z toho jsou už ty problémy, které tady dneska máme. Potom vnímání hodnoty, tak už tady bylo řeč o těch ekosystémových službách, se ještě k tomu potom dostanu, protože my máme zpracovanou hodnotu půdu ekonomickou, to znamená jako výrobního prostředku, ale neumíme jí posledně ekologicky. No a už na to bylo zpracováno několik prací, ale samozřejmě velký problém, jakým způsobem vyjádřit hodnotu, třeba retenční schopnost vody. Já jsem teď dělal takový článek recenzi slovenský, který recenzi hodnotí podle toho, jestliže půda zadrží 1 kubický metr vody, tak to stáhnout v ceně vody nebo hráze přehrady, která zadrží vodu v krajině a
na ten jeden kub, to přepočítám, vyšlo to asi na 60 euro, tak samozřejmě ty přístupy mohou být různé. Jinak půdy jsou obecně podceňovány, to je jasný, to je vidět i tady na účasti, já to vidím i na studentech, kteří se hlásí, že budou dělat půdu a budou docela nějakou diplomovou práci. No, nebudu příliš, protože spolupracujeme s archeologickým ústavem, a takže jsme analyzovali všechny prehistorické sídla a jejich umístění v krajině od doby bronzové až po hradištní. A tam je docela pěkně na tom vidět, podle toho perimetru, ten tehdejší zemědělec byl schopen zvládnout perimetr jednoho kilometru, protože tam došel za půl hodiny s dobyčetem, takže umístění v krajině je velice signifikantní pro... Tady bych se, protože jsme dělali takovou analýzu vývoje půdy v zázemí Prahy a v některých dalších regionech, jakým způsobem se mění to sídlo. Tady třeba je ukázka Řepoví, vy určitě znáte, vidíte, že ta původní obec podle stabilního katastru byla situována poměrně do průměrných až podprůměrných půd, a potom, jak se postupně rozvíjí, tady to bylo, jsou 50. letá, to je současné. Vidíte, toto, ta barva jsou černozemě. A tady vidíte, jak už takový ty velkoplošné zábory, jak putují do těch černozemí. A samozřejmě, že jsou to první třídy, které by ani neměly být v územním plánu zastavení, ale nějakým způsobem to vždycky na těch orgánech, který potom rozhodují, prochází. No, tady je několik ukázek toho, jak to funguje v menších sídlech, tady Středočeského kraje, Kolínsko, Vlašimsko, Slánsko. Vidíte, že jsou hodnoty půd a tady jsou jejich zábory, nevratné. Vidíte, že čím lepší půda, tak tím větší procento závodu z celého toho katastru nebo toho území. A tady je analýza územních plánů těch obcí a vidíte, že to jak si kopíruje de facto to, co je současně už zastavené. To znamená, dá se říct, že to, co je v plánu územním, to se určitě zastaví. Takže určitě to bude pokračovat dál. Vidíte, že třeba tady na Vlašimsku největší plány na zastavení jsou na těch relativně nejlepších půdách. Tam je tady ještě ukázka, jak to je na Kolínsku. Já se potom ještě tím Kolínem budu trochu zabývat, tak vidíte, že taky je tady. Asi to na vás. Nahodit. Patří do tý. Já jsem tady myslel, že jsem znášel laser, ale... To je ale asi teda ten... To vůbec netuším, co to je. Už to tam někdo pracovuje. Tak, pracovuje, no. A tady to robí? Já myslím, že čím dáme? V obrazovka. V každém případě ten obrázek toho, jak dochází k závodu těch lepších půd, někde je větší, někde menší. Nedá se to zcela zobecnit, ale kdyby se udělal nějaký medián nebo průměr, tak vždycky vychází, že zabírána přednostně je ta lepší průměrná půda. Poněvadž závory jsou příjem obce z 10%, a oni teďka dostanou skoro kolik, co dostávali předtím, když to dají na černozem. To je 10x dražší. No a zase nový zákon, který zvyšuje odvody. Ano, ale 10% obec stále dostává. A 10% krát 10 je to, co dostávali předtím. A když to dají na tu horší půdu, tak to nedostanou. No, já musím říct, že jsem zastupitel malého města ve středním Kusázaví a my jsme zrovna si nechali zpracovat územní plán, a takže jsem zažil všechny ty boje, kdo co kde chce postavit a z jakého důvodu a co pro to je schopen udělat. A to je jenom v malém, že Praha je v tomhle směru daleko.
tak. Přiznejte se, odkud jste, jak vám můžeme poslat študáky. A zkušenou. Ale by mohlo být pomůčný. Už študáky nemáme nouzy, ale jestli máte nějaký speciální... No ne, tady jsou věci takový jako příkladní. Třeba když se podívám, no původní botyče, tak tam prostě to, co se tam provedlo za poslední 30 let, tak to můžu dávat jako případný. Ale teď v poslední době už jako to dostalo trochu na frak, ale předtím to dělám vzorovící. Tak zavoláme techniky, ne? Ještě zkusím na tohle vidu. Jirko, tam je tam ta svítí a tom bude vypadat. Já tady že se vždycky přesunu do zemi. Počkej chvíli ještě. A já jsem skutečně zmačkal jenom laser. S půdou. Je to taková trochu investigativní pedologie, protože skutečně to vyžaduje především na jednání s nějakými úřady hodně odvahy, protože oni se bojí, že jim někdo se chce dívat pod obličku. Je to příklad kolínské továrny na automobily TVCA, která byla postavená před několika lety a jistě možná jste sledovali v různých sdělovacích prostředcích, kde se stavěla, co bylo doporučeno, kde by se měla stavět, tak ta továrna se postavila, má celkem 270 hektarů a byla postavená na Černozem. V úrodní plošině okolo Kolína, i když k dispozici 3 kilometry odtud byl pozemek, který má písčité, lehké půdy, ligozemě, jejich cena je relativně 10x menší než těch černozemí. Nehledě k tomu, že tam v tom případě by se nemuseli skrývat pozorníčí, protože v tom zákoně našem je, že se skrývá celá mužová vrstva černozemě, jasně přesahují prohorávanou vrstvu, to znamená, že se skrývalo až do 60 cm. Ostatně ale tomu investorovi to nevadilo, byl vypracovaný projekt, kam se ta půda bude odvážet, protože to jsou obrovský bylo vytipováno místo s relativně horšími půdami, kde by se ta půda měla převést. Samozřejmě do toho, kdo to staví, tak 3 kilometry, jak je to vzdálený, je hodně na to převežení, takže se snaží nějakým způsobem takže když si to shrneme, tak z té hornice bylo vytěženo nebo skryto 780 tisíc kubíků, z toho podporničí 650. No a
když jsme udělali celkovou bilanci na základě sondování v terénu, když jsme ověřovali to, kam byla ta hornice převezena, tak jsme zjistili, že se dá dohledat jenom 13% v případě veškerý až kolem 20% té půdy. Znamená, čtvrtina půdy zůstává někde, buď na nějaké mezi skladu, nebo se s tím rekultivoval něco jiného, co nebo plánu, nebo si to rozebrali zahrádkáři. V každém případě i ten vlastně strategický plán, že já to odvezu na nějakou horší pozemky, tak ale ten majitel si nemusí souhlasit, že se mu tím zvedne bonita. My jsme zjistili, že tam, kde byla bonita, řekněme střední, tak by se musela potom na vezení i černozemě zvýšit na úroveň černozemí, to znamená, ten majitel by platil vyšší daně z nemovitosti a tak dále, takže on se tomu brání. A vůbec nechce uvažovat o tom, že by se mu měla zvyšovat bonita. Takže ukázka toho, jakým způsobem, že tady není žádný orgán, který by to monitoroval a nějakým způsobem kontroloval, kolik se skrývá, kam se to odveze, jak dlouho je to mezi skladu, jakým způsobem to přechází potom na ten další pozemek. A myslím, že v tomhle tom je taková černá díra, když jsou to černozemě, tak a myslím, že takových staveb tady bylo víc, tam u toho mostu Havraně, jak se stavěla ta hliníkárna, to je podobný případ. No, ještě jsem chtěl tady ukázat jeden z degradací. Už se tady o tom mluví, samozřejmě o erozi se mluví hodně. Ta půda, která je erodovaná, ta nemizí z té krajiny, ani do vodního toku a nemizí ani u Hamburku, ta prostě končí pod svahem, to je koukávní část toho svahu. My máme teď takový zajímavý výzkum na jižní Moravě, je to Ždánický les, tam to vypadá ta krajina, takováto mozaika, a tam už je docela pěkně vidět, jakým způsobem, kam spěje vývoj našich půd. To znamená, že dochází k té krajině, k diferenciaci, pod svahem vznikají poluviální sedimenty, které jsou mocné až 5 metrů. Ale to je humusový horizont, který není využitelný, protože běžný kulturní rostlin kouření metrů, takže tam to je ztracený. A ty světlé místa, které tady jsou, tak tam se vrací ten vývoj půd úplně na samý počátek, jako kdyby končila doba ledová, začala minerální půda se nějakým způsobem oživovat. Takže výsledek asi za třeba 100 let naší krajiny bude, že budou konvexní části reliefu úplně slitý. Tam, kde jsou nějaký měkký horniny jako spraše, tak to bude na to spraš, tam se pořádá horniny, kde budou tvrdý horniny, tak budou nějaké regozemě, litozemě. A všechno bude uložené pod těmi svahy a s tím využitím je to problematický. To je tady třeba bonitace doporučuje korání pozemků do 12 stupňů svahu. Tady v tom Ždánickém lese se běžně orá do 20 stupňů. Samozřejmě, že traktor nemůže jet po svahu, po vrstevnici, takže se orá ze zhora dolů. Já bych si dokonce tvrdil, že nad tou vodní erozí má větší význam přemístování těch zeminy orbou. Při každé orbě se 30 až 40 cm posune. To znamená, všechno už je to směký do konce. A těch samozřejmě studií takových to máme víc, ale je to, máme tak trochu výhodu, že studenti je relativně pracovní síla levná, takže se dá udělat hodně sondáže, dá se dělat terénní průzkum, dá se dělat ověřování, využití půdy a tak dále. Takže i víme, jaký je rozdíl mezi evidenčním stavem, který je na katastru, co do způsobu využití,
i jaký rozdíl mezi tím, co se zjistilo při komplexním průzkumu. Tak děkuji. Takže děkuji za velmi zajímavý příspěvek panu doktoru Šefrnovi. A teď bych poprosil paní inženýrku Jirinu Berga-Jackson, ředitelku Institutu pro udržitelný rozvoj SIDA. Politika úkolů je kraje, co mají dělat.
politika neúkoluje kraje, že mají monitorovat. Kdyby politika úkolovala kraje, že mají monitorovat urbanizované území v našich městech, což spadá pod politiku ministerstva, pod dikci ministerstva místního rozvoje, tak bychom měli daleko menší problém, hoč kraje by pak mohli začít monitorovat. Oni mají docela slušné nástroje na to, aby se to dalo, podobě územně analytických podkladů, kde se shromažďují každé dva roky neuvěřitelné hromady dat, které nikdo nevyužívá. Takže kdyby to nastavení poměrně není tak složité, je to jenom o selském rozumu. Tady jsou příklady, jak u nás měříme území. My měříme ty čtverečky pod barákama v katastru a pak měříme všechno ostatní, co jsou ulice a krivisky, o tom jste slyšeli. Dokud z toho ostatního nevytáhneme to, co je silnice a infrastruktura od těch remisků, tak nemáme o čem mluvit a co srovnávat. Protože pokud měříme pouze čtverečky, mluvíme o naprosto nerealistických a jiných číslech. Toto je další měření. Vyhorím Lanka, jste to slyšeli. Bez toho, abychom se srovnali s ostatníma zeměma, to, že jsou změny a že měříme, je naprosto bezpředmětné. Jak vidíte, jsme na tom docela špatně. Ty Němci jsou na tom hůř, proto začali jednat a proto do toho dali strašný prach na výzkumný program. Ale my nejsme ostrovní země a v podstatě jsme ostrovní země. S využitím území. Tak špatně jsme na tom. Ty země, které využívají území normálně, ty jsou až po nás. Takže my jsme ostrovní země, my mimo Německa, který má problém a ono to ví. Tohle to je, využíváme území u nás v Lankavr. A podívejte se, 80% toho využití území je vázáno k využití bytovému. Jednu věc, co u nás neměříme, území analytických podkladech, je bytové využití. Tam to počítáme po jednotkách bytů. Neptejte se mě proč. Víc obskurovat to nejde a je to účastná věc. Tohle je nástroj, který my každý rok platíme konzultanty, jako jsem já, nebo jako je mnoho z vás, za to, aby vytvořili tenhle paskvil. Ministerstvo vydá metodologii, každý rok na každý ten běh novou a po každý naprosto nepoužitelnou a totálně zcestnou. Tady nejsou, já si myslím, že to můžu dovolit říct, my jsme advokační organizace. Takže podle té metodologie se měří ledacos a výsledek je taková mapička, kde nějaký pocit, nějaký konzultant toto vyjádří a ministerstvo to má na celou republiku, je šťastné. V podstatě jednu věc, co tato analýza nesleduje, je využívání území. Prostě to tam není věc, která se sleduje, o to se tam nejedná a o tom to není. Území se tam nevyskytuje. Z těch dat, která tam jsou, se to nedá porovnat a jestli víte o někom, kdo pravidelně v tomhletom v územní analytických podkladech monitoruje, jak využívají územní plán, teda, že vezme mapu z předloňska a dá na to mapu a dá na to informace, které jsou teďka, tak se budu těsně divit. O veverkách máme plno informací, o čerstvý vodě, o čerstvým vzduchu, o silnicích a o ledasčem. O tom, jaká je kvalita zastavěného území v našich městech, nemáme nejmenší podnětí. To nikdo nesleduje, to nikdo nevyžaduje. Ten problém, který zde existuje, je zejména v tomhle tom. My se jenom rozšiřujeme. My se rozšiřujeme bez toho, aby jsme se dívali na kvalitu toho, co vlastně máme, a na důvod toho, jestli bychom se měli rozšiřovat. A poněvadž kraje nepožadují, aby tyto informace byly, poněvadž ministerstvo, politika, národní politika nepožaduje, aby monitorovali, a poněvadž nám chybí monitorovací metodologie, když jeden bude monitorovat svým vlastním způsobem a druhý dalším vlastním způsobem, nebude to srovnatelné, tak se nám děje to, co se nám děje. A to je, co se nám děje. Tam to nebudu číst, já předpokládám, že umíte číst a to bude. My jsme na to dělali dvě analýzy, proč to vlastně nejde. A ty analýzy jsou na našem webu, ten web se jmenuje www.urbaninfo.cz. Je tam odkaz na stránku Projekt Cirkus. A tam někde, když budete hodně dlouvat, protože to je strašně špatný web, my jsme chudí a nikdo nám na to nikdy nedal korun, tak je to hrozně amatérský, ale obsahově to kvalitní. Takže tam někde najdete odkaz na analýzu, která je analýza nástrojů, které jsou nástroje úplně technické, a pak je tam nástroje finanční a fiskální nástroje, analýza finančních a fiskálních názorů, nástroje, které jako
se vztahli k využití území, kdybyste do toho šli jako skutečně vědecky. No a tady to je můj apel za využívání, udržitelnější využívání území, poněvadž to, že necháváme osobní potřeby převládat nad společenskými potřebami a i potřebuju žít na 400 metrech čtverečních baráku a potřebuju k tomu mít x metrů čtvereční zahrady. Potřebuju mít dva, tři domy, potřebuju mít všechno několika a potřebuju, to je soukromá potřeba, to je soukromá svoboda, ale to ovlivňuje potřeba v podstatě všechny, celou společnost. Takže tohle je jedna z těch problémů. A naše řešení je v těchto čtyřech bodech. Jasné cíle, kdyby by nám pomohly integrované přístupy k managementu území z regionálního hlediska. My máme teďka cvičení v Ústeckém kraji, které je velmi, velmi vhodné. Já potom soukromě o něm povím, protože to bylo hrozně dlouho. Ochrana veřejného zájmu na regionální úrovni. V případě, že budeme aplikovat alespoň nejmenší kategorii regionalistiky. A dneska nám to vzorky tam mají kategorii, kde můžete dělat své vlastní krajské opatření. Žádný kraj, pokud já jsem četla vzorky, to nevyužívá. A tam prostě může indexovat, tady dáme rozvoj, tady nedáme rozvoj. Na dnes toho, co přináší z politiky územního rozvoje dolů a absorbujete do regionu, do své vlastní. Takže tohle to je možné, zatím to je nevyužívané. Ta změna. To, co si myslím, pomůže nejvíc, to je, to padá potom na nás všechny a na každého z nás a na naše děti a na naše babičky a všechny, kdo se tam podívíme, to je změna osobních postojů a přístupů. Bez změny osobních postojů a přístupů se prostě nikam nedostaneme. Musíme to učit do školy. Když se podíváte na ten náš web, tak je tam příručka pro základní školy, kterou ten cirkus vyprodukoval. Tohle ten projekt Circus, tady omezil recykluji, kompenzuji a bylo by potřeba mít zažité tak, jak jsme se naučili po 90. roce zažít, že láhev neodhazujeme na zem nebo do smetí, ale odneseme ji do kontejneru a přijdíme ji podle toho, kam patří. Takže to samé je potřeba udělat s urbanizovaným území jako zdroj, jako je papír, jako je sklo, jako je cokoliv jiného. Tohle to je proces, ale ten proces nemusíme úplně vidět, těchto těch grafů je plno, ano. A cíle, teď se dostaneme u tohoto. To se mi na tom cirkuse nejvíc líbí. A to je zkusit vyhodnotit vnitřní rozvojový potenciál zastavěného území. To jsou územní rezervy uvnitř města, to jsou nízce zastavěné málo využitelné plochy, to jsou brownfieldy, to jsou prázdné budovy, přestavbové území a území, které jehož funkce bude brzo opuštěna. Taková území jsou a lidé to podstatně často vědí, zejména v institucionálních budovách. A aby to bylo možné aktivovat toto území, když to všechno zjistíte, když všechno tohleto zjistíte a zjistíte číslo 100, tak když pak půjdete v detailu do toho, jak to 100, co z toho je vlastně přístupné, tak zjistíte, když bude 5 nebo 10, tak jste na tom hrozně dobře. A cílem našeho snažení by bylo, aby to 5 nebo 10 se zvětšilo na 20-30. A všechna ta opatření budoucích strukturálních fondů a budoucích státní politik by měla směřovat k tomu, abychom se podívali na to, jak využíváme potenciál zastavěného území a jak ho zdostupnit. A zdostupníme ho jedině tím, že budeme dlouhodobě diskutovat s majiteli a že to je koncentrovaná práce v místním prostředí. A děkuji vám za pozornost. Takže děkuji za velmi zajímavou informaci ohledně tomto projektu. Mimochodem je to zajímavé, co tady říkáte o tom vnitřním potenciálu. To jsou doporučení, které oni měli v Progress Reportu k jejich národní strategii udržitelného rozvoje z roku 2008. A je vidět, že pak oni do toho dávají těžký peníze do těchto výzkumů, to tam je. 70 výzkumný projekt. No, ano. Výzkumný program Regina. Většina z toho je nepříliš použitelná, ale a tuto věc mi mají dotaženou, proč nerozumí real estate. Děkuji. Tak a teď už máme na závěr pana doktora Suchánka z Scénie, čili České agentury životního prostředí.
internet vypočítal. Tak už jste se balil. Já právě jsem díval. Ne, to už nic. Já jsem pan Letka tady neviděl, tak jsem už... A potom vymyslete, prosím, otázky, pokud máte někdo na pana náměstka, tak nejdřív budeme směřovat otázky na něj, protože on nám za chvíli bohužel odejde. Dámy a pánové, dobrý den, já jsem měl, vy jste měli to štěstí, že jsem nepochopil své náhradnictví jako autorství nebo přípravu speciální prezentace, ale připravil jsem si něco jiného. Tady bych dal kolovat takový vedlejší produkt našeho, pane se omlouvám, třeba kolku dojdášky, našeho projektu, o kterém vám velmi stručně řeknu, a to jsou multitemporální analýzy historických a současných a ortofotomap a dalších podkladů. Tady vlastně nějaké můžete tě na toho poslední. Byly zmíněné územně analytické podklady. Projekt, o kterém vám ve stručnosti řeknu, je metodická část národní inventarizace kontaminovaných míst a součástí starých ekologických škod, chcete-li, a součástí nebo hlavní legislativní podstatný důvod je takzvaný JEF 64, mám si stavebního zákona a nařízení s něho odvozeném, kdy Ministerstvo životního prostředí jenom za dva roky musí aktualizovat seznam starých ekologických zátěží. A to, co je dneska v tzv. Systému evidence kontaminovaných míst, ještě s přidanými dalšími lokalitami z krajských evidencí, představuje cca 10 000 záznamů lokalit. Odkazuji jenom na tuto stránku projektu, na ceny, ať v projektovém rozklikávání, anebo lomeno NICM, jsou potom podrobnosti o tom projektu, který tento rok končí a měl by pokračovat druhou etapou, to je realizační, kdyby celá republika měla být pokryta. V rámci našeho projektu jsme nechali pořídit historické ortofotomapy z prvního celostátního leteckého snímkování v 50. letech plus minus pár let a v testovacích územích, co jsou 3/4, 50 na 50 km, také z 37. 38. roku. A tyto ortofotomapy jsme v takové, řekl, přidané hodnotě vnořili do jedné webové aplikace, kde máte ortofotomapu z 50. let, kde je aktuální ortofotomapa z možností přetahování, kde jsou kde jsou také katastrální mapy, kde jsou landsatové sestavy. Třeba je to naopak, já se omlouvám, nepamatuju si ani. A nebo umazat DVD. A musíme umazat DVD.
A v rámci vyhodnocování těch ortofotomapy jsme detekovali distančními metodami DPZ, dálkového přezkumu země, podezřelá místa, jak v těch historických, tak v současných ortofotomapách. Jsme se soustředili také na metodu stanovování okrajových hran ploch a jejich kombinacemi, to, co tady běhá, vždycky je tam za tržítka, jsou na pravé liště, co to asi představuje. Se blížíme k tomu tématu průsečík s dnešní tématikou, to znamená, jak je to i jako nástroj využitelné pro jednotlivé úlohy Urban Sprawl a nebo jiných tématech využívání území. Takže tady jsem vás chtěl jenom naorientovat na tuto aplikaci. A to jsme hodně pomalí tady. Se omlouvám. Kdy samozřejmě můžeme si volit na mixování té aktuální a historické ortofotomapy. V detailu poté si můžete i překlikáváním zjistit, že ty staré pozemky ohraničené mezemi na náměstku a cestami prosvítají zcela jasně z toho období před kolektivizací, což ještě do toho roku 1953 většina těch snímků pochází, natož z těch předválečných let. Takže mimo to, že někde už je to natolik zceleno i pozemku, že nejsou v katastru nemovitostí, tak mnohé se dá vyčíst právě z těchto pomůcek. A tím skončím, zbytek je na vaše uvážení, vám tady překliknu. Vidíte, že tady jsou nějaké cesty, náhodně vybraná záležitost. A nemám to v největším zvětšení a ty cesty by měly být zrovna jsem si vybral něco, kde to vidím jenom já, tuhle cestu v pravém kvadrantu, dolním a tak dále. Takže děkuji a myslím si, že máte jiné body zajímavější. Takže děkuji panu doktoru Suchánkovi za inspiraci. Každý asi budeme hledat různá místa, která nás zajímají. To jsou teda ty nové kombinace. To všechno je možné a nemožné dneska, ale nyní bychom teda přikročili diskuzi. Já se omlouvám teda, že vynechám nyní jenom mezi panelisty a samozřejmě panelisté můžou jako reagovat na pana náměstka nebo naopak se odeptat nebo prostě něco takového. A zrovna tak můžete i vy z pléna se ptát pana náměstka, protože on za chvíli bude muset už odejít. Jo? Takže otevírám diskuzi tím pádem. Honzo, ty se hlásíš, ale já bych přece jenom nejdřív zkusil, jestli z panelistů někdo nechce. Cože? On bude, ale my jsme rádi. Takže paní Žiněka. My nemáme Evropská unie, má ve svý iniciativě, který má se rovněž. Má tam jeden cíl a to je do roku 50 snížit závody na nulu. Když to potřebuje nějakou přípravnou kampaň, od 50 je tady co vidu, už bude brzo 20, tak to se nestane ze dne na den. Vy připravujete novou politiku do roku 20, tam ten cíl není vidět, není zohledněno, že byste mělo, není tam nějaký, není vyjádřen žádný plán, jak by se k tomu mělo dostat. Já nevím, já jsem si myslela, že území patří pod životní prostředí a teprve to nakládání s územím z hlediska územního plánování patří pod ministerstvo městského rozvoje. Když ten cíl nula záporu by jsem spíše viděla na vašem ministerstvu než na ministerstvu místního rozvoje, tam by jsem nikdy nečekala, že s takovou iniciativou přijde ven. No tak. My jsme tady seděli teďka hodně dlouho a já se to pokusím nějak zkrátit. Možná, že bude lepší, když to je do mikrofonu, aby slyšeli kolegové zahrnutí. Já teda úplně začnu trošku hodinu.
pro mě představa, že si Evropská unie dneska vytyčí plán, co bude v roce 2050, je něco nepředstavitelné. Já nevím, že všichni tady asi si víme, jak vypadala ta společnost před 20 lety, jak vypadala před 30 lety. Představa, že dneska si vytýčíme plán, aby jsme začali budovat něco, co bude za 30 let, to možná dokázali, jak Egypťané vystavili pyramidy. V naší společnosti já jsem prostě přesvědčený, že jakýkoliv administrativně aktivistický cíl, čímž nespochybňuji jejich jaksi dobrý západ, o tom to vůbec není. Já mluvím o tom, o té schopnosti, jak si to dotáhnout do konce. A tady já jsem přesvědčený, jak jsem to tady od kolegů z akademické půdy. Prostě to musí chtít jednoduše lidi. Prostě se musí vyměnit ta generace. My se musíme změnit, my musíme vědět, že tenhle ten model chování je špatný. A k tomu se dá bohužel v naší situaci dojít pouze ekonomickýma nástrojema. Teď já nemyslím ekonomický nástroje, že se vyčíslí, kolik stojí jeden kubík orný půdy a v něm zadržený objem vody. To podle mě je taky cesta, která je trošičku neúplně jaksi aplikovatelná. Já mluvím o těch přirozených, a nejsem sociolog, ale mluvím o těch přirozených mechanismech ve společnosti. To je prostě úplně jednoduché. A já nevěřím, skutečně jsem v tomhle tom skeptik, nevěřím, že jakýkoliv dobrý cíl, když se prostě vezme administrativní cestou. Ta cesta je v těch školách, ta cesta je v těch základních školách, ta cesta je na vysokých školách. Prostě ten model fungování společnosti se musí změnit. Tady vy jste říkala, že my jsme byli 7. nejrozvinutější ekonomika, 8. na fandil trošku, za první republiky. Ale uvědomme si, jaké, řekněme, technické úrovni se vyskytoval okolní svět. Kolik například v té době, kdy jsme byli ekonomicky nejsilnější, tak lidí pracovalo u nás zemědělství. My jsme byli agrární země. Agrárníci tenkrát, když seděli v parlamentu, by vám rozmluvili, že my jsme jaksi společnost, nepochybně jsme produkovali nejlepší zbraně na světě. O tom není pochyb. Nepochybně jsme produkovali možná jedny z nejlepších aut na světě. Ale my jsme byli agrární země a ta krajina vypadala úplně jinak. Dneska tady to srovnání, ten graf a ta teze o tom, že jsme ostrovní země. My jsme ostrovní země v tom smyslu, že ta příroda u nás je úplně převáhosmaná. V tom jsme stejní jako Německo. To je pravda. Na tom grafu jsem si všimnul, že ty země, které jak si mají ten nejlepší, řekl bych, poměr k té půdě, tak je například Albánie. No proč? Ne proto, že by ty lidi nechtěli, ale protože nám je strašně nízká životní úroveň. Čili když to úplně zjednoduším, tak pokud by chtěla Evropská unie cokoliv udělat, tak my bychom si měli nějakou regulí, já netuším, jak snížit naši životní úroveň. Protože pak nám nezbyde nic jiného, než se vrátit do toho způsobu hospodaření, který jsme tady měli. Takže já vám možná úplně přesně neodpovídám. Já jsem přesvědčený, že ministerstvo může dělat tisíce výzkumných úkolů. Jsem přesvědčený o tom, že Němci vrhli do těch projektů řádově větší prostředky, než jsme vrhli my. Přesto někde ten efekt, který to přináší, když jste to sama řekla, je už špatný. Že to je pro mě důkaz, že toto skutečně není cesta. My musíme jít cestou kultivace této společnosti v tom, aby ty naše děti a jejich děti prostě věděli, že ta cesta spotřeby, že ta cesta prostě někde neustálého rozvoje, že dneska má každý televize a považuje to za normální před 30 lety. Tak před 30 lety asi jo, ale tak moje babička ji třeba neměla. A když jenom máme, že dneska má každý úplně za standard považuje osobní automobil. To teda s dovolením v těch 30. letech opravdu nebylo. Je to v tom Německu. A nepochybně to není v té Albánii. Takže já jsem skeptik, to musím říct opravdu. Nejsem euroskeptik ve smyslu tom, že by tady neměly být nějaké nadnárodní normy, ke kterým my bychom se měli zavazovat. O tom to není. Je to o tom, že podle mého nevede administrativní cesta k čemukoliv. My si můžeme do státní politiky životního prostředí psát, co chceme. Já normálně nahlas řeknu, to je prosím pěkně elaborát, který já jsem si skutečně poctivě přečel. Strávil jsem nad tím jednu noc a stálo mě to 3 lahve těžkého červeného vína, abych se dobral až do konce. A jenom tu kapitolu, kterou teda někde napsali úředníci u nás na sekci, a tady pan kolega Marek to může potvrdit, tak jsem celou proškrtal. Protože je strašně krásný, že tam napíšeme, když to očistím o ten balast, řekněme, že tam napíšeme, že budeme bojovat proti světelnému smogu.
No Ježíši Kriste, to je teda úžasná teze. Já jsem přesvědčený, že jsme schopni nulově naplnit. Musíme mít dva cíle. Musíme přizpůsobit teda někde nějakou naši, řekněme, právní normy. Musíme změnit model chování, že když se někdo chová dobře, tak mu za to platíme. Což je například v zemědělství. A musíme prostě vzít, že když se někdo chová podle pravidel, tak mu za to nic neplatíme. Prostě se chová tak, že kdyby se nechoval, tak dostane karabáčem přes záda. A když se někdo nechová podle těch norm. Pro mě opravdu, a omlouvám se za expresivní projev, ale skutečně administrativní teze, byť nespochybnuju jejich dobrou vůli, o tom není pochyb. Ale jejich uskutečnitelnost, jejich reálná naplnitelnost je podle mě nula. To je stejně, jako když se Evropská unie řekla, že doženeme Spojené státy tím, že zvýšíme počet procent vysokoškolských vzdělaných lidí. No Ježíši Kriste, jako populace je furt stejně chytrá, takže když si zvýšíme počet vysokoškolských vzdělaných lidí, tak znamená, že musí klesnout nároky na to vzdělání. To, že ve Spojených státech je jiné procento, je přece úplně o něčem jiný. Tam jezdí studovat z celého světa, tam se ty elity snižují. My bychom tady měli ten systém z mýho pohledu teda řešit úplně jinak. Takže nevím, jestli jsem na něco nezapomněl v té sérii dostazů pěstně. No, takže krátká reakce. To bude jenom malinká. No ale když se to jako převrhne do regulation, a to se převrhne poměrně velmi snadno, a to je věc, která se dá do regulation pod environmentálníma věcma na to Evropské unie, že? Ale na special to by nemohla ani náhodou, na to nemá nádal. Tak kdyby to šlo do pod environmental regulation, tak budeme muset plnit, jinak budeme platit jako 2 PM10 nebo PM2,5. No ten stíl, ale to budou platit i Němci, no. Protože já mluvím o té aplikatelnosti, no. O té vynutitelnosti, udržitelnosti. Já dneska, a bylo by to téma, kdyby tady byl kolega z ministerstva zemědělství, dneska se připravuje společná zemědělská politika, Evropská unie, ty peníze, které se dávají zemědělcům za to, že, když to řeknu hodně hrubě, toho moc neprodukujou, tak chce vázat v tom prvním povinném pilíři pro zjednodušení prachy, který opravdu dostáváte na hektar, tak chce vázat 30% z této části na takzvané ozelenění. A teď je velká debata o tom, co to ozelenění má v podstatě znamenat. A je to přesně, prosím pěkně, někde ten moment, kdy ve vztahu k té půdě, to je úplně klíčová záležitost. A teď my vedeme jednání s ministerstvem zemědělství, kde na jedné straně agrární komora, obrovský silný hráč na tom trhu, kde hospodaří na půdě, kterou nevlastnějí z drtivé většiny, a teď jaký mají zájem? Prostě mít maximální výnos. Jakékoliv ozelenění těch plateb znamená, budete mít výnosy menší. A teď to jde proti sobě. Teď, když přeskočím někde tu byrokracii v Bruselu, kde ty dobrý teze jsou fajn, než se teda seběhnou ty země a každá se z toho snaží nějak vykličkovat, takže ve finále většinou vznikne dokument, jehož naplňování tak úplně není obsahově tou původní myšlenkou naplněno. Ale je pravda, že ten ekonomický tlak z mýho pohledu dneska v rámci té společné zemědělské politiky je jediný, co jsme schopni dneska jako nástroj, že někomu dám peníze, ale dám mu jenom proto, když bude mít maximální hon, to znamená lusební plochu, kterou přiletí včela, když tam teda někde bude mít nějaký procento tý neobdělávaný půdy, když bude mít povinnou dobytčí jednotku. My máme dneska zemědělce, který nehospodaří způsobem nejenom tím intenzivním, ale tím tradičním ve smyslu, že teda produkuju něco, mám z toho nějaký odpad, který jsem schopný v té živočišní výrobě nějakým způsobem zpracovat a tím zase něco produkuju. Takže nevím, no. Takže je to panelová diskuze, ale si dovolím. Tady se hlásím, nejdřív se hlásil inženýr Zeman, potom pan docent Ouředníček, vy a vy, jo? Takže Honzo. Takhle zhruba do 40. 19. století první průmyslové revoluce vlastně objevila všechno a všechno spolu zachátkne, jak byl hlad. Průmyslová revoluce začala zabírat půdu, mala se vědět hodnici a tak dále, to se stupňuje, toto je rozvoj průmyslu. Samozřejmě s během odetovaným těm, čím víc těžby, tím hůř, jo? Jestli se tam ukazovalo, že čtvrtinu zabírá těžba a chceme dál lidí rozšiřovat například na severu Čech, pak jenom pácháme ekologické zločiny, ale taky současně rychle další půl, když to řeknu velice předevše. Jestli se mají stavět třeba nový Hezmínovi, 2,8 miliard korun, přitom ty škrtom podíl tady bude řádově nižší, tak je to tvrdé skočení vyhazování peněz a současně vytírání určitě technologií ochrany, protože tam problémy jsou úplně jiné, kdyby to mělo být jednoduše nejvíc.
jestli jsme se vrhli, proto jsme se přimyslili na silniční dopravu, ale musíme železniční dopravu, MHD a podobně, to bylo něco úplně jízdním, tak samozřejmě ta silniční dopravu je nesmrtelně náročnější na půdu, ono ty statistiky půdy ono to nevyplývá, protože tam jsou různé chyby, že tam v první řadě železniční dopravu jsou všechny drážní pozemky, když jich dráž využívá třeba polovinu, to tak jenom třetinu, a v té silniční naopak zase spoustu půdy chybí. Nevím, jak to dělají, vím jenom, že se prakticky to není možné ani dovolat, a musel mi zase tady vůbec dávat přímý telefony, aby vůbec mohl s někým o tom diskutovat, a potom se to mohli jazdat dveře, když to řeknu, to je se slušně, ptát ve státě, no. Asi tak, pokud nemáme samozřejmě správný údaj o stavu půdního fondu, tak těžko se přijímají rozumná opatření, to je samozřejmě taky pochopitelné. Jinak největší ztráty z bělských půdy jsme měli v 50. letech, ovšem tehdy dvě třetiny šlo na zalesnění, jo. Odsouli se Němci nastupovali traktory, kombajny, a ty podhorský zlatý pozemky se zalesily, to se nedělo co s tím, lidi na to prostě nebyli, nikdy řečeno. Velké lány jsou velký problém a nejen z hlediska eroze a hlubinní půdy. Bohužel obnova územních systémů kolický stability lesně se moc nedaří. Prostě nějaký ty nový lesní pásy, které by to trochu rozčlenili. Kdyby se budovali meandrující vodní toky, to akorát tak v rámci investice z agentury pro ten CD a krajiny po straně národních parků, to ostatní nejčastěji je nějaké odbahnění rybníku, což je jaká což je kompenzace ta minulý škody, to je pravda ovšem bez zastavení eroze, ten rybník je na 20 let dole zanesený a při velkých povodní i víc. Nemyslím si, že by jak si ta vodní eroze neodnášela půdu, odnáší a nevím si povodní, na to ovšem jako nejúdělější. Zvláště pokud v Alesa době holí, jako to byla třeba části příští sektorní povodní na čistě 2. Teď to asi další je proti ochrany půdy. Zástavba. Je velice špatný, když jsou super mrakodrapy, když jsou splný státy. Ovšem nemějí odcestně, když je rozpěná vila, kde v průměru vila se za 2,5 hektaru, protože tam jako má obrovský národ infrastrukturu, který vede ta silniční dopravy, to jsou obrovský zábory půdy. Vylučuje to jinou obsluhu než osobní a nákladní auty, to je obrovský národ na spotřebu energie, emise a tak dále. My prostě potřebujeme takovou tu zástavbu typu 5-10 pater, čtvrtě, jak už tady třeba na první republiky, jako jsou Davidce a podobně. Něco zhruba v tomhle stůle říká mě samozřejmě tehdejší technologie, samozřejmě moderní. A potom je samozřejmě taky zástavbu, která by nepotřebovala moc vytápět, ale taky moc žádnou klimatizaci, jo? Aby byly minimální spotřeby energie, ne ta budou výsledat taky v době užití. Kdyby se vám ušetřilo, děkuji, samozřejmě to je obrovský problém. Když se zemědělství bylo 15 hluboký ztrátě, a hospodařit na Zemesku se stalo prakticky hřinstvím. A dneska v podstatě Zemesku drží půdy díky vrstvám dotace Evropské unie. Tak samozřejmě ta cena zemědělské půdy nemůže být ekonomická, tam jsou velice nízká a v podstatě každé jiné využití zemědělské půdy je výhodnější než prostě na ní zemědělské hospodaři. Tak samozřejmě se rádi prodávají a tak dále a vznikají všechny ty různé nesmysly, včetně obrovských skladů. Možná to zase souvisí s tou dopravní politikou. Mluvili jsme o tom Kolíně, o tom Modelce. Ne na nejrůznější půdě, ale taky bez jezdní dopravy, pak jsme stavili Bečku, která už není schopná na třeba je zaměstnance, a nejsou peníze na vystavky za stavky, jaký hlavní trati, který odbočuje, která by taky mohla dopravit nám pomoct. Výsledek je, že plně plný aut a nevěří si s tím nevěří pochopitelně a jsou taky další zástavby. Takže to bylo poměrně hodně a prakticky na všechny panelisty by to téměř řekl, ale možná, že bude jistější, když teda necháme některým dalším dotazům a potom by pan náměstek teda odpověděl dohromady, protože jinak si to nebudu představit, aby jsme to stihli. No, už, takže ještě ty podstatný, to znamená pan docent a vy, velmi stručně, jestli by bylo možné. Já bych se ptal stručně, jenom my jsme v rámci té analýzy, kterou jsme dělali, vlastně se snažili analyzovat i některé orgány nebo úředníky státní správy, které vlastně jaksi vertikálně spadaly pod vaše ministerstvo. A chtěl jsem se ptat, jestli ministerstvo má nějaký systém právě kontroly, dejme tomu, regionálních referencí, jestli třeba jeden kraj je schopen prostě tu státní správu jaksi vykonávat více udržitelně, abych to řekl obecně, jestli máte prostě nějaký takový monitoring, jakým způsobem ty jednotlivý lidi, ať už na kraji, třeba nebo na té nižší úrovni ještě fungují, protože tam jsou obrovský rozdíly a vlastně záleží to na personalitě toho konkrétního státního úředníka. A ta kontrola by tam asi i ta vertikální nějaká být měla. Myslím si, že to je jeden z těch základních problémů, že tohleto
funguje špatně. Takže teď další, ale ještě by ty dotazy a potom. Česká republika je kocourkův na druhou. 20 let trvalo. 20 let byli zemědělci podporováni za to, že likvidují ekotony, místa, kde les se rozšířil na úkor zemědělské půdy, ale protože teda zemědělec dostává nějakou dotaci z ministerstva zemědělství za údržbu krajiny, tak je hlídaný nějakou úřednicí, která z leteckého snímku hlídá, aby kde přeleze les 5-10 metrů prostě do zemědělské půdy, a pokud prostě mu těch 5-10 metrů prostě mu sníží zemědělsky obdělovatelnou půdu, tak mu pokrátí dotace na celý, já nevím, 200 nebo 2000 hektarů, který ten zemědělec obhospodařuje, a dostává tam za to právě dotace. A tohle to je věc, která utíká skoro 20 let. Musí si a tyhle ty věci na to v podstatě nalazuje. A samozřejmě právo na tu zemařinu, toho jsme se vzdali někdy v roce 92 nebo jít. Takže ještě rychlosti a potom tam technické. Já budu se jako krátkej, jako toho pana náměstka tesaře, že vůbec bych nepodceňoval ty administrativní záležitosti, jo, protože třeba příklad je, jsou ty úsporné zářivky, jo, že kdyby se to neudělalo prostě administrativní cestou v Unii, tak lidi by pořád byly žárovky ještě, ale 50 let. A to samé prací prášky bez fluoridu taky je důležité, že se to udělalo administrativně, protože když lidi kupují podle ceny, podle vůně, a tyhle ty všechny atributy upřednostňují, tak to by se taky čekali 30 let, bylo by pozdě. Dalo by se říct, že lidi by radši neplatili daně, anebo hrozně malinkatý, jo? Když to takhle vezmeme, co by chtěli lidi? To je všechno. Díky, já tam ještě. Jsem jenom se chtěl mít výkonnosti pana ministra zeptat se, jaká je aktuální cifra neobdělávané zemědělské půdy, že časem se říkalo, že to je u nás 3 miliony hektarů, kdyby to číslo bylo v tomto řádu, si myslím, že jsou často velmi dynamické útoky, například na obnovitelné zdroje, kde nám zabíjají půl na chleba a tak dále, tak bude to stejně byla lahve, nebo se s tím jinak volí další do školy, to je všechny aktuální cifra. Děkuji a teď to už bych poprosil pana náměstka, omlouvám se, že jsme přetáhli vlastně. Já to zkusím vzít odzadu, já skutečně nejsem chodící encyklopedie a netuším, jaký je někde celkový počet neobdělávané půdy. Spíš bych možná řekl, že mám trošku otazník nad tím, co je neobdělávaná půda. Já jsem tady tak jemně naznačil, že z hlediska životního prostředí nebo z hlediska biodiverzity, když se přestaneme o to území starat na nějakou dobu, tak díky tomu, že se jaksi pohybujeme v krajině, která přestože je převálcovaná, jak jsme si tady říkali, tak ta příroda má pořád ještě neuvěřitelnou sílu. Takže zjednodušeně řečeno, když se vykašlete na pole a necháte tam úhor, tak vám tam za 10 let vznikne něco, že když tam naběhnou přírodovědci, tak nepochybně tam najdou jeden až dva druhy, které jsou důležité pro to chránit. To jenom na okraj. Neobdělávaná půda, jestli jsou to louky, které se sekají v podhůří pouze teda proto, aby tam něco žilo, protože dneska to nemá, jestli nemáme ten dobytek, který bychom tím krmili, protože pro toho zemědělci jednoduší si od pana Babiše koupit nějaký krmivo v podstatě barterem za to, co vyprodukuje, to je otázka jiná. Já nevím, kolik je neobdělávané půdy u nás, nepochybně, ale zase na druhou stranu platí to, že my velmi malé části obdělávané půdy jsme schopni vygenerovat objemově potraviny, když to teda vemu teďka na tu produkci potravin zemědělství, úplně jiným způsobem, než jsme byli třeba před těma 50 lety. Čili někde jsem četl, ale nechytejte mě prosím za slovo, že v 90. letech, co se týkalo produkce potravin u nás, tak jsme byli na úrovni asi 72% potřeby Československa, dneska jsme na úrovni asi 20% ve vztahu tomu, co se dováží. Čili nepochybně je asi pravda, že velké části někde těch úrodních dneska možná leží ladem. Druhá věc je ta, že dneska zemědělská půda slouží k tomu, jak říkají kolegové v Německu, jedna část se používá pro produkci do talíře a druhá část se používá pro produkci do nádrže. My dneska zemědělství nespochybnitelnou částí se stalo v podstatě někde energetickým průmyslem, když to teďka řeknu hodně brutálně. A je to řepka, jsou to samozřejmě někde biopaliva a tak dále.
ještě před pár lety, tak jak já to vnímám, to byl obrovský boom, že vlastně jsme schopni v tom zemědělství nahradit tu produkci, tu potravinovou, kterou úplně dneska nepotřebujeme, protože jak si ta produkce je opravdu velká, nějakou produkcí jinou, a že by nám to mohlo jaksi zabezpečit ten venkov v té původní podobě nebo nějaký návrat k tomu. Dneska už jaksi si tak jistý v kramflecích nejsme, jestli tohle jsme zrovna cesta. A zase by to byla debata na velmi dlouhou dobu. Já ještě možná k tomu dotazu. Ten dnešní seminář se jmenuje Ochrana půdy. Já bych to, a já jsem to tady trošičku na začátku zmínil, to není jenom zábor půdy, to není jenom degradace půdy, o které se tady mluvilo v rámci třeba intenzivního zemědělství. My dneska, já jsem rád, že to tady řekli kolegové z akademické půdy, té degradaci půdy dochází přírodním procesem. My dneska v tom antropocénu, což jsme si tak jaksi hrdě pojmenovali někde ta část toho holocenu, ta pidi, se nacházíme v situaci, kdy si sami sice tu půdu ničíme velmi významně a jsme schopni zlikvidovat totálně. Já věřím, že k tomu nedojde nejenom díky tomu, že budeme mít ty restrikce, ale že si to skutečně lidi uvědomí, že prostě dlouhodobě a zjednodušeně řečeno žít na dluh prostě nejde. Protože to, že si tu půdu ničíme, je taky živobytí na dluh. Bereme něco, co by využívali ty naši budoucí, a ty to budou muset nějak splatit. A nepochybně platí křivka, že tam je nějaká hranice, kdy už to splatit nejde. My v jedné debatě v rámci Fondu životního prostředí, kdy nám vrátili nějaký projekt, a teď myslím nám, ale myslím agentuře, z důvodu, že půda je obnovitelný zdroj, jako jo. Tak my jsme vedli debatu, že sice půda je obnovitelný zdroj z hlediska geologického, nepochybně, ale z hlediska teda někde lidské existence se k ní musíme chovat, jako kdyby to obnovitelný zdroj skutečně nebyl. Čili tolik asi k tomuhle z tomu. No, administrativní cesta, že je fajn, já netvrdím, že všechno vyřeší samozřejmě někde lidská vůle a že musíme se založenýma rukama čekat na to, až budoucí generace se chytnou za frňák a řeknou, toto ty naši dědečkové ale opravdu dělali blbě. Já říkám, že administrativní cesta není tím hlavním momentem, který to je schopný změnit. Tím neříkám, že v dílčích těch nemají být nástroje, mají to být nástroje restriktivní, mají to být nástroje, já jsem velmi jaksi opatrný s těma nástrojema té pozitivní motivace. Jako, no. Protože na to si lidi zvyknou a pak už to berou prostě jako samozřejmost. Teď to prostě tak je. A nechci jako je tady spousta ekonomických příkladů pro to, proč jak si to takhle je. Nepochybně dobrá vůle má být podpořena. My v rámci třeba přípravy té zemědělské společné politiky, respektive těch nástrojů, který bychom tam rádi nacpali jako ministerstvo životního prostředí, tak nemáme problém s tím, že těch 30% těch povinných plateb, které budou dostávat na hektar, bude dobrovolný. Ne, že nařídíme, že musí mít parametr 1, parametr 2, parametr 3. Dobrovolně, pokud nechceš, tak to nedělej, ale ty prachy nedostaneš. Čili je to ta skrytá motivace, je to ta skrytá administrativní cesta. Jo, na člověka se musí chytřet, když to zjednoduším. Čili nepochybně voňavý prášky jsou lepší než nevoňavý. Zřejmě, když tam do toho rvou ty fosfáty, tak jakoby to pere líp, ten prášek může být levnější a souhlasím s tím, že tady musí někdo přijít na prásnout bičem a říct, tuhle látku zakážem, prostě fosfáty tam nemůžou být, jako se zakázalo DDT, o tom samozřejmě není pochyb. Krajské rozhodování, no helejte se, já a zase to jako jsme tady na panelové diskuzi, tak si můžu dovolit vhlednější. Já si myslím, že rozdělení České republiky na kraje, na tom našem malém dvoječku bylo špatně. Druhá teze. My i pro naše orgány výkonu státní správy, což jsou naše pracoviště v jednotlivých, ono to není ve všech, ale v jednotlivých, řekněme, krajích, kde my vydáváme závazný metodický pokyny, kterými oni se musí řídit, na rozdíl od krajských samospráv, kde my můžeme vydávat metodické pokyny, ale tak akorát můžeme říkat, no, ale kde se děláte to video, to je všechno, co s tím uděláme, tak ani v rámci těch orgánů výkonu státní správy, což jsou úředníci ministerstva, jenom sedí v Hradci a tamhle někde v Ostravě,
mají proto regule, tak vždycky bude platit, a vy jste to řekl, že jeden člověk si o tom myslí to a druhý si myslí to. Vždycky ve finále je to o tom rozhodování toho jedince. O jeho vzdělanosti, o jeho dobrý vůli, o jeho možná neuplatitelnosti, taky jsme se tady na to vždycky. My, a tady to zaznělo, prostě opravdu jako Česká republika se dneska nachází na nějaký zřejmě hraně, která snad se zlomí. A lidi se musí začít chovat způsobem, že prostě se budou dodržovat pravidla. Protože představa, že budu budovat restriktivní aparát, že budu dělat další a další kontrolní orgány, pak budu mít superkontrolní orgán, který bude kontrolovat ty kontrolní orgány, jestli ty kontrolují dobře, to je šílená představa. A hlavně nefunguje. Nefunguje. Já když jsem na ministerstvu zemědělství jim říkal, volejte se, tak my chceme tohle, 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 tohle. A on říká, no jo, ale kdo to bude kontrolovat? Kdo bude kontrolovat, že ten zemědělec tam má těch 7%, protože jako čumě do těch map opravdu není cesta. Já jsem říkal, nikdo. Žádný aparát, žádný další kontrolní úřad, orgán, další 40 úředníků, který budou mít plán, že zkontrolují 40. Ne, ten zemědělec napíše čestný prohlášení. A stačí dva kontroloři na Českou republiku, který to zkontrolují, a když zjistějí, že tam, že on dal čestný prohlášení, tak ho zavřou, nebo mu prostě dají pokutu, že ho do konce života prostě už se z toho nedostane. A první rok najdou dva a najdou je. Druhý rok najdou jedno a třetí rok se budou všichni pát. Máte to nejlevnější, nejefektivnější přístup. Je to jenom vymahatelnost regulí, který se jednoduše nastaví. Takže já dneska neumím zaručit jednotu rozhodování ani u úředníků, který dneska jsou. Je to šílený, ale je to tak. My si máme té kauzu břidlicové plyny, což je správně řízení, máme na to nějaký foršryk, samozřejmě je to nová technologie, jsou to novinky, tak každá ta OVSSka rozhodla trošku jiným způsobem, což je šílený. A není to o tom, že zrovna v tomto případě ten úředník jeden si o tom myslel, že to je správně a to je špatně. Prostě narazí na situaci, s kterou si úplně nevědějí rady a nějak se to snaží vyřešit. Bohužel. No teď nevím, jestli jsem na něco nezapomněl. Tak já se už opravdu musím omluvit, moc děkuju, že jste měli trpělivost a prosím o pochopení, že opravdu musím běhat. Tak je dovolte, abych poděkoval panu náměstkovi, že tady s náma strávil vlastně přes 2 hodiny. Dokonce i jsme se dostali na tu diskuzi. Bohužel technika nás trošku zdržela taky, takže k tomu došlo až na poslední chvíli. Jinak kolega je z ministerstva daleko fundovanější takže, než já, takže na speciální dotazy tady to ministerstvo se Takže a nyní teda otevírám, asi už nebudeme teda to členit zvlášť, čili můžete diskutovat všichni, respektive dávat dotazy, podněty a podobně. Prosím. Já mám dotaz na paní inženýrku. Tadyhle je mapa sluneční aktivity. My víme do budoucna, jak ta sluneční aktivita bude probíhat. Takže před těma 8000 rokama byla vysoká sluneční aktivita a na našem území bylo v létě horko a sucho, to víme ze sedimentů, z krápníků, z pilových zrn v rašeliništích. A zimy byly krutý, protože nefungoval prakticky ten golský proud, že jo? Byly krutý zimy, mrazivý. A jak se ta sluneční aktivita snižovala, to je tenhle ten graf, jo? Tak to je zase do 6. století našeho letopočtu, to byla nejmenší a nastalo takzvané stěhování národů, jo? Ty ze severu se neuživily, ty od východu, od severovýchodu se taky neuživily a hrnuli se do Evropy, jo, aby se nějak uživil, aby nezemřeli hlady. Takže to optimum, dalo by se říct, že je to dnešní,
což je tohleto, co když by od toho 6. století nahoru, a zhruba zase ta linka, co je tadyhle předtím, v úrovni té naší linky. To je to optimum. Teďka přecházíme do toho stádia, kdy tady bude to sucho, jo, a ty krutý zimy. To znamená, že měla by se chránit na našem území, nevím jak v Německu, ale já vám teda podklady z našeho území, měla by se chránit ty zemědělské půdy, které lze zavlažovat uměle. Jo, kde by se dalo něco vypěstovat, i když by bylo to sucho. Jo. Tam by zkrátka měl být stop out, jo. Tam by se neměla vůbec zastavovat. Jo. Tyhle ty, to je jako prvořadý úkol. Protože my víme, že třeba v roce 2082 zase nastane vysoká sluneční aktivita, ale to už roste i ten grónský ledovec a to už, jako, to už celá Evropa bude dost v takovém neklidu a ten svět, celý to, ta lidská civilizace určitě jako, to bude špatný. Jo? Protože my víme, že 1962 byla vysoká a víme, že teďka 2082, že bude stejně vysoká zhruba jako v tom 62. roce. Takže měla by Evropská unie si rozčlenit svý území a udělat si plán do budoucna. To, že jako zastavíme globální oteplování, to, jako, to si myslím, že není nad Evropskou unii, když, i když to bude snižovat emisi CO2, že, takže to není. Ale měla by si udělat nějaký plán do budoucna v rámci vývoje sluneční aktivity a vývoje třeba těch skleníkových plynů. No to je pro ty generace, nebo ty generace, jako co budou po nás, tak jako některý prudce skončí, že jo. No, zůstanou tady jenom takový ty nejzdatnější, že jo. A to už se několikrát stalo. To už se několikrát stalo, zrovna v tom 6. století, no. Že jo, no, ty Římani odsud vypadli, akorát, že jo, zůstali tady jenom takový ty míšenci jejich, jo, toto víno už se na tom, na té Žihoravě tenkrát pěstovat nedalo, že jo, no, tak. Akorát my si představujeme, že to, co máme a to, co můžeme předat našim dětem, to tady bude na věky a má to šílenou cenu a v tom je ta legrace. No ale tady neexistuje nějaký. A pokud se to nezmění, tenhle formát myšlení, tak co s tím budete dělat? No ale Evropská unie by tohle to měla vzít v potaz jako celek. Já nevím, já bych se součástí Evropské unie, které jsou velmi chytré, a jedna část, která těch znalostí, která vychází z environmentální agentury, po který tam budete vidět, co tam. Možná, že to je podnět, který by stálo to, to zapsat ředitelce environmentální agentury, to je velmi chytrá paní. Ale chce to sednout, aby někdo napsal dopis. Jo, to, tak mi dejte adresu. Tak jo, to vám dáme snadno, to není problém, ale na druhé straně samozřejmě v rámci Unie se připravují strategie. Samozřejmě, ale tohle to není, co může, o čem můžete dneska veřejně mluvit. To je neprodejný scénář. Jinak ohledně těch budoucích scénářů a podobně, tak vzhledem k tomu, že to je spíš přírodnější záležitost, možná pan doktor Šefema, že by vám k tomu řekl více, nevím, jestli chcete. Já, samozřejmě já nevím, jakou přesně, jaký zdroj dat tady uvádíte. Já to mám u doktorky Charvátový z Geofyzikálního ústavu. To je v rámci, tam se to dá spočítat, jak se postaví mezi přísuním Jupitera a přísuním Saturna a jejich vzájemnému zákrytu, že jo, tím se nabuzuje a jak ty data jdou, že jo, tak já to tady mám třeba rozepsaný v sešitě, že jo, což mi vyjeli, tak já to mám až do roku asi 2224, že jo, takže můžu, a potom ještě je tam na vzdálenosti Jupitera přísluní ke slunci, že jo, tak to je ještě další faktor, že jo, no. Já to chápu, ale těch přístupů k hodnocení, jak to bylo a jak to bude, tohle je geofyzikální, tam no, ale je to na základě přírůstku stromů, jo, a přírůstku korálu. Ne, to jsou ty údaje teda, z kterých oni vycházeli, ale jinak to jsou v podstatě ty geofyzikální. No a potom na základě toho,
my víme z minulosti, jak se ty planety velký, které ovlivňují sluneční aktivitu, jak byly nastaveny, že jo, no, tak nám z toho může být ta křivka, která je do budoucna, že jo. Exteritoriálních důvodů je mnoho. A když se to prokládá různýma Milankovičejma cyklama... No to už je hodně daleko, ty cykly Milanko, no. Já myslím, že kdybyste diskutoval o tomto třeba s Ložkem, anebo s Pokorným, který se zase zabývají čistě nějakou biotou a analýzou nějakých peroxidát na základě právě těch pilových zrn a nějakých uhlíků a tak dále, že by se neschodli na tom obrazu, jak vy jste tam říkal přesně, jak tady bylo 600 let před, nebo po začátku. No, 8 tisíc let naspátek. To máme zdatovaný docela solidně. No. To byla doba bronzová. No, no přesně. No. Ví se, že zrovna v době bronzové tady bylo velice optimální počasí, taky to byl nástup neolitického zemědělství a že tehdejší úrody těch primitivních plodin, jako byla pšenice, jednozrnka, dvouzrnka, špalda a tak dále, tak byly velice vysoké. No nebyly tak vysoké. Bylo to nesrovnatelné třeba ze středověku. No protože ty půdy jako byly odpočinutý, oni začaly jako vyžďářili les a oni taky jako furt putovali, že jo, oni vykáceli a furt putovali, že jo, to ne, ty sídla nebyly jako... No ani moderní archeologie vám dneska tohle to nepotvrdí, protože les tady nehořel, to jsou všechno informace, které mám... Ne, oni ho vypalovali. Já vím, ale no. zkuste zapálit listnatý les, to nejde. Tak, tady je další. Někdy kolem roku 80 nebo těsně předtím přišel ten docent z Lise Fromkische, teď mi to nevypadlo, přišel s tou teorií zániku smrku. Směl to arboretum a no, ano, a odvíjel to i od bronzových ledovců, od těch výbetů. A v podstatě se ukázalo, že po roce 95, který byl zlomový z hlediska sirčitýho, že v podstatě ty smrky jsou v mnohem lepší kondici, než před těma zhruba 30 rokama. Čili já třeba to, když to budu vztahovat k počtu funkčních ročníků jehlic na jehličnatých dřevinách, tak mi opravdu vychází, že na těch tručných horách a odec mě tady po republice, ta kondice smrků, jedle, borovic je dneska mnohem lepší než v druhé polovině 80. let, čili než před 25 lety. Ty jsme ty osířili. A naopak zestup CO2, že jo, čili to jsou ty výzkumy, že potom ten smrk daleko víc jako vegetace. Takže další náhled, Honza Zeman. Tak to je něco, že jsme se na zhruba nějaký báli se má přistat novou nebo nový na tom tady destruktivní fondu. A možná ještě jednu věc o tomu půjde, jo. Když jsme schopni zabránit tady výstavbě drahých objektů zápavových území, protože to je povědání povodní, ale tak co bychom chtěli v této zemi? Ale to je tak naopak je poznávka. Ale důležitě, jak by měli platit, máte takovýho zákona nebo nový zákona? No tak to je dotaz, toto je dotaz možná na potom, jestli vy k tomu máte, tak. Čili jestli jsem tomu dobře rozuměl, jak to vypadá z nového zákona? No, asi tak. No, možná řada z vás ví, že ministerstvo v podstatě novelu zákona považuje téměř za kontinuální činnost. Ta poslední novela, ta se dokonce dostala do druhého čtení v parlamentu, pak v souvislosti s pádem vlády tam vlastně skončila a z toho návrhu byly zákonem 402 z roku 2010 upraveny sazby a způsob výpočtu odvodu za zábor zemědělských půdy. Ten nový způsob výpočtu platí teda od 1. ledna roku 2011 a v současné době
je po mezirezortním připomínkovém řízení další návrh nového zákona. Ten návrh je v současné době, protože tam nastaly určité rozpory na úrovni tří rezortů, a sice ministerstvo průmyslu a obchodu, ministerstvo dopravy a návrh teda ministerstva životního prostředí, právě pokud jde o ty odvody, tak ta záležitost je řešena na úrovni náměstků ministrů. Čili to, co mohli vyřídit úředníci, to vyřídili. Ty rozpory směřují do požadavků výjimek z povinnosti platby odvodů. A to považuji teda za velice nešťastné, protože ty odvody skutečně v tom loňském roce začaly fungovat. Nová statistická ročenka půdního fondu vykázala řádově asi o 1400 hektarů menší úbytky půdy v roce 2011 oproti roku 2010. My jsme si vytkli, když se tady mluvilo o těch různých programech a politikách, tak jsme si vytkli za cíl začít teda snížením těch záborů alespoň 20%. To se zdá, že by se mohlo naplnit. V současné době půjde o to udržet tyhle ty současné sazby těch odvodů. Ukazuje se, že ten ekonomický nástroj ochrany půdy je velice významný a prostě hledají se cesty, jakým způsobem zejména prosadit výjimky pro průmyslové zóny. Možná jste zaregistrovali, že v Lidových novinách 14 dní na zpátek v té sobotní příloze vyšla dvojstrana, jak to vůbec vypadá s průmyslovými zónami v České republice. Byly tam zmiňovány ty tzv. Strategické průmyslové zóny, to je Holešov, Trialu v Žadci, Havraň u Mostu, myslím ještě nějaké další. A bylo konstatováno, že stát z veřejných prostředků do toho investoval obrovské peníze, do té Holešovské, která je shodou okolností vůbec na těch nejhodnějších půdách, které v republice máme, investoval stát 1,6 miliardy korun. My tam v současné době si ve fletu zaměstnalo 57 lidí, čili jedno pracovní místo vyšlo na 21 milionů korun. Taková je situace a teď se snažíme teda z tohohle najít nějaké východisko. Tenhle ten neutěšený stav se dává za vinu přísné ochrany a půdy, zvýšený modulů. Přitom speciálně ta Holešovská průmyslová zóna má řádově asi 150 hektarů ostatních ploch. To je bývalé letiště, které bylo zlikvidováno. Jenom proto, že se tam jednalo o tu likvidaci letiště, tak ta státní správa v podstatě sice jako nerada, ale přistoupila teda na tohleto řešení, řekl se, bude to na bývalém letiště. Tam se dneska neplatí odvody žádné a Zlínský kraj si těm 150 hektarům prosadil dalších asi 130 hektarů té nejkvalitnější zemědělské půdy. A protože už dneska měl jsem příležitost zúčastnit se teda toho jednání na úrovni náměstků, náměstek ministra průmyslu a obchodu, prostě s touto věcí je seznámen, vyrovnal se s tím, že už velkýho investora do Holešova v dohlední době nedostaneme, tak Zlínský kraj žádá ministerstvo průmyslu a obchodu o další finanční podporu, aby tuhle tu velkou průmyslovou zónu rozdělili na malé. Já jsem jenom chtěla těm stavbám záplavovém území. Tady je poštovnictví. Ještě jsou tady strukturální fondy. A ani jeden, ani druhý nástroj nepovolí, aby se stavilo do 20 leté vody. Jsou zde stále nějaké soukromí stavebníci, takže tvrdí, že musí a aby tam budí ten odpovědět hlavě odvezlo, ale to, že majetek je pojistitelný a že je, že strukturální fondy jsou čerpatelné, pomohlo velmi omezit té stavby za polovinu země podle mě. A to je veřejná politika. Ta druhá, ta první není. To je tak. Jestli teda můžu poznámku, tak samozřejmě neplatí to absolutně. Absolutně ne.
máme informaci, že nějaký developer připravuje výstavbu obchodního centra Litoměřicích na Soutoku Labe Soří v záplavovém území, čili vidíte, že prostě v roce 2002 záplavy v České republice a v roce 2012, 10 let poté, na ně zcela zapomínáme. Takže, prosím, pane doktore. Já bych jenom přidal trošku z historie jeden postřeh. Říká se nestavme na bonitě 1 a tak dále, stavme na brownfieldech. Historie před 5 lety v jedné vavce jsme viděli embryonální nebo tu počáteční podobu databáze Czech Investu brownfieldů a obsahovala opravdu brownfieldy. Od té doby se z té databáze stala výběrová databáze, bych řekl, opuštěných vil, protože žádné pořádné brownfieldy už tam nejsou, protože ty jsou právně lehce zpochybnitelné, špatně využitelné a ta databáze je v podstatě k ničemu. My jsme ji teda excerpovali do naší databáze kvůli kontaminovaným místům. Takže když nefunguje ani vlastně ta obsluha celostátního zdroje, možná jsem zbytečně kritický, tak nemůžeme očekávat, že bude využíván. A když slyším potom, že i zainvestované tedy rozvojové území nemá abonenty, tak se nedivím, že do brownfieldu nikdo nejde. Pani ředitelka Jackson, to je její srdcová záležitost. Nektor brownfieldu. To, že Czech Invest se zabýval brownfieldy, má historický důvod, který má co dělat s odpustkama za to území, které bylo zabráno, a to byla rada britských kolegů Czech Investu, aby tímto směrem postupovali. To nemělo co dělat s podstatou věci. To stálo 4 nebo 8 let expertizy, která nedopadla tam, kam měla, a dopadla do Czech Investu, když šla do zásobek, byla k ničemu. To je koment. My máme územní analytické podklady, kde je vrstva 4, a ta vrstva 4, některý to nazývají území vhodné pro přestavbu a jiní to nazývají brownfieldy. Na to v těch metodikách Ministerstva pro místní rozvoj je odlišný názor. V podstatě ta jedna vrstva musí být rozdělena do několika vrstev a všichni se potom shodneme. GIS s tím nemá potíže. Takže tam existuje vrstva. Aby tato vrstva byla využitelná, ten, kdo ji vyplňuje, to označit brownfield jako brownfield je kvalitativní rozhodnutí. A kvalitativní rozhodnutí v zemařině dělá oštemplovaný architekt s razítkem na čele. Takže já ho nemám, já nemůžu říct, že brownfield je brownfield, ale já můžu učit tisíce oštemplovaných architektů, aby pro boha poznali, že brownfield je brownfield. Proč poznat, že je to brownfield, mnoho lidí nevědí. Nejenom to, aby je potřeba sjednotit tu metodiku, aby jsme všichni viděli, že je to brownfield. Poněvadž to, co je brownfield tady na Karlově mostě, nemusí být brownfield někde jinde, poněvadž tam je to krásné podnikání. Takže ta neurčitost toho, co to je brownfield. Ale když štemplovaný architekt ve vrstvě 4 označí plochy jako brownfieldy, toto jsou plochy brownfieldu, se kterými se dá počítat. Navíc Czech Invest z té velké databáze 3000 brownfieldů uměl zveřejnit 136. To dostal souhlas majitelů. Do té doby, než přišly strukturální fondy, a pak všichni s jakýmkoliv pozemkem chodili probu a prohlaste to za brownfield, když dostaneme dotace. Takže pak Czech Invest umřel, anebo ztratil zájem, a ten pán, co tu databázi vládne, ji neuměl otevřet. To bylo několik let. Ta databáze je mrtvá, ta databáze je jako udržuje financování pro určitou sekci Czech Investu, to já tomu dám. A ta cesta, která tam vede, je přes územně analytické podklady, tak aby se v ORB tato území zevidovala průzkumem a rozborem. Dvouletý průzkum a rozbor je příliš mnoho, čtyřletý průzkum a rozbor by stačil. Je to potřeba zaučit, je to potřeba aplikovat stejným způsobem v úrovni regionu, ne v úrovni jednoho ORP. A pak máme plné informace o tom, co vy potřebujete, o tom, co potřebuju já a o tom, co by nám pomohlo s tím, aby jsme věděli, kde ty brownfieldy jsou a jaké jsou. To, jestli jsou dostupné pro development, to se dovíte teprve dalším průzkumem. Když s těma datama, co máte, pracujete. Jakmile máte krabici dat a strčíte je do šuplíku, ty data jsou zbytečně
sbíraný, to k ničemu není. S těma datama je potřeba pracovat a zjišťovat dostupnost těchto brownfieldů je další věc. Dá se to dělat analytickými metodama kousek, například vyloučíte ty brownfieldy, které mají 20 vlastníků, ty nemají největší naději. Pak vyloučíte ty, které mají smíšený soukromý a veřejný vlastnictví, poněvadž to je příliš složitý. Pak vyloučíte ty, které jsou drážní, protože to je skoro neprůstřelný, a tak dále, a tak dále. Až se dostanete k nějakým množině něčeho, co je pravděpodobně využitelný. Když jsou menší, mají snažší naději, když jsou velký, pak potřebujete dohodu s vlastníkem a s obcí, aby se do toho společně pustili. A to se u nás prostě zatím neděje. To jsou výjimečné příklady, kde se tohle stalo. Jeden z těch záhadných příkladů je Uherské Hradiště, ale to brownfield vlastního města. Tam se pouštěli do svého vlastnictví, co by bylo pozdělní šáci. Myslíte kasárna, jo? Kasárna, jo. Takže děkuji, já myslím, že to bude taková tečka, asi už přece jenom přetahujeme značně. Ještě tady paní profesorka, ano. Já mám takovou připomínku. To dnešní seminář se jmenoval ochrana, asi ochrana zemědělství. Jak si k tomu na to podíváme lépe. A tady mě trošku chybělo, že jsme se nezamysleli a nediskutovali taky o nějaké soběstačnosti v potravině. Protože to, co nám se dováží, třeba je nějaké množství, ale už to není kvalita. Když se podíváte na různé ty informační servery, jako informační centrum bezpečnosti potravin, co teď jako je dost často nebo téměř dvakrát týdně využívám a informuji se o těch některých velice nepříjemných okolnostech, co se k nám doveze, jak se to prodává. Tak to myslím, že bychom se měli na aktivitřinat ten závěr zamyslet nad soběstačnost v potravinách, zamyslet nad tím, jakým způsobem se hospodaří. Správně jste tady řekli, že velká část pozemků je taková, že na nich hospodaří jaksi lidé, kteří to pronajímají a je jim to celkem jedno, co tam je a co se tam vyprodukuje. To je druhý takový problém. A jako si myslím, že kvalita potravy a udržitelnost třeba půda, rostlinná produkce a skotu, že to tvoří takový komplet, kterým jsme se měli více všichni nad tím zamyslet. Protože co by stačilo dělat právě v těch 80. nebo 90. letech, samozřejmě, že ta kvalita potravin taky jsme k tomu měli možná připomínat. No ale dneska bohužel k potravinám z dovozu nemůžeme tak nějak úplně uvěřovat. A hlavně, když to mají napsáno, tak nepodáhají tady kontrolu. Paní profesorko, děkujeme za podnět. Já myslím, že stuž bude, asi bude potřeba na to udělat zvlášť samostatnou besedu, protože my, když jsme zvažovali tuto, tak prostě ta šíře toho problému kolem půdy, to je tak široké, že prostě nám bylo jasný, že během těch dvou hodin, že to prostě absolutně nezvládneme, jo. I tak jste viděli, že ta šíře byla poměrně veliká a speciálně ten váš dotaz, i jsem ho i dostal, jestli se tam bude řešit tato otázka, ale bohužel to jsme jako nezvládli všechno naraz, ale určitě se tomuhle k tomu bychom měli věnovat teda v budoucnu, to znamená až na ten další půl rok nebo možná začátkem příštího roku bychom asi měli. Řešili jsme projekt a spolupracovníkem na projektu revitalizace byl takový pan inženýr Ivan Bejman. A jeho myšlenka byla také, aby se sem vrátil farmářský způsob. Proč se toto nepotřebuje? Ano.
Což je... Když se podíváte ještě na všechny možný problémy kolem pracovních míst, tak to zemědělství by nám mohlo pomoct, tak jak jste taky říkali, že to potřebuje 30. když jsme byli agrární státem, tak pomoc jak z hlediska obnovitelných zdrojů energie, tak z hlediska třeba využití odpadů, kompostování a tak dále, to se vytvoří opravdu pár pracovních míst, které už dneska v naší republice nejsou a každý den se ztrácí. Prosím vás, ještě bych vám uvedal za domácí úkol, když půjdete domů. Když si představíte mapu České republiky, Krušné hory, no. Když půjdeme z Klášterce na Dohří, podél Mostický pánve, na východ, až teda tam, kde končí pánev a přichází to na Děčínsko, tak délce více než 100 kilometrů, v podstatě díky tomu hospodaření s tím kolem, neexistuje prostupné množství, prostupné místo mezi pro biokoridor, mezi Krušnýma horama a Českým Středohořím, protože to je všechno rozparcelované. Všechno. Tam najdete možná na několika málo místech, když jste našli pár set metrů volných, jo, ale jinak je to všechno rozdělený, a nebo je tam vyuhlený prostor na Mostě. A nebo voda a není za to žádná krajská strategie, co to bude dělat. Přesto si s tím územní plánovači dokážou poradit, můžu uvést územní plán Ševětína, kde sice není situace až tak špatná, nicméně biokoridor prochází přes polovinu průmyslové zóny. Já bych měl ještě dotaz tam na pana inženýra Vejlatýho. Jak hospodaří ty nájemci na té půdě těch vlastníků, to by přeci měli dostávat informace, že jim tlačí půdu dolů a že za chvíli tam ta úrodnost nebude a to ty vlastníci jako to nechávají, že pak tam budou pěstovat skalničky nebo já nevím. No tak samozřejmě, že nájemce se nechová k té půdě jako vlastní, takže oni chce co nejvíce... Ale dostává ten vlastník informace? V jakým je stavu ta půda, jak se... No ale to by měl... Papiže se sám o to nezajímá. Samozřejmě, že existuje tady nějaký státní dozor, že je zemědělská... Co je ten institut? Střední kontrolní zkušební ústav. No tak ty mají monitorovací půdu, který mají monitorovací vody a ty jednou za 10 let mají ověřovat, jestli pH, solší komplex, mocnost, štěrkovi, to si to zůstává na nějaký stejný. Ale já myslím, že to je stejný problém, jako to jsme se ani k tomu nedostali, třeba stavění těch fotovoltaických elektráren. To je mnohdy na najmutý půdě. Samozřejmě vůbec nikdo neví, co se stane po uplynutí životnosti těch panelů. Takže taková firma potom zkrachuje a nechává to tam všechno bezpečný odpad. To bylo řešit, je to jenom 20 let, to nejde zase tak daleko. Ty patky nejsou tak veliký, to je pravdivý. Ne, ale tam nechává ty panely. To je docela pravdivý. Říkají, že ty panely jsou ano, docela pravdivý. Ano, to je diskutabilní. Prosím ještě poslední dotaz, prosím vás. Můj syn podniká s dětskou rekreací a prostě 20. sezónu letos dělá. Máme problém s firmou, která vybírá peníze za to, že od nás odveze vytříděný odpad. A vybere větší peníze za plast a za papír, než za komunální odpad. To je věc, kterou já nejsem schopný pochopit. Pardon, pane ministře. On řeknul, to je problém jako úplně jiného. Musíme se obrátit na odbor odpadů na ministerstvu. Já myslím, že pan doktor Suchánek se tím kdysi zabýval, že? No. Platí to kdysi. Pět let a může to být jinde, nerad bych jako... Protože obce jako úřady dostanou nějakou bonifikaci a jsou za to odměňovaný, že třídějí.
Ale soukromý, drobný soukromý podnikatel je naopak za to trestaný. Ale to máte i v Praze. V Praze, když si jako podnikatel necháte odvést tříděný odpad, tak platíte podobnou cenu, nevím, jestli vyšší, nižší, ale i vyšší než jako za tříděný. Ale jinak jsou k tomuhle velké diskuze a snaha to nějak změnit, protože skutečně jsou tam jako... Neslouží to svému účelu, co by mělo, že aby prostě se recyklovalo a ne skládkovalo. Bylo tak nazvaný náměstí před radnicí pražskou. Já ještě mám od doktora Suchánka tady pozvánku jednu, kterou dostal a o kterou se dělí, a sice Evropská komise vás zve na významnou dvojdenní konferenci o rekultivaci půdy a ztrátě její propustnosti v Bruselu od 10. do 11. května 2012. Návrh programu přiložený, tady je když tak adresa bližší, kde se dovíte více, kdyby někdo měl zájem, tak je možné prostě podívat se do Bruselu. No tak ministerský třeba, ty tam jezdí každou chvíli. Už teď ne. Takže dovolte, abych teda skončil dnešní diskuzi. Poděkuji vám, kteří jste vydrželi až do konce. Samozřejmě poděkuji našim panelistům, že se s námi podělili o své poznatky, náhledy. A to, jak teda asi by to mělo jít dále. Já osobně jsem potěšený tím, že zde pan doktor Marek třeba připomněl ten 20% redukční cíl do budoucna, to je přece jenom už něco konkrétnějšího. A myslím si, že tak jako někteří naši kolegové, kteří se snaží napodobit jako Brity v tom, že je potřeba snižovat energetickou náročnost hospodářství a hlavně emise CO2 tím způsobem, že prostě je stanoven redukční cíl to 1 nebo 2% ročně, za který teď bojují, aby se teda prosadili i do těch našich strategií, případně dokonce oni chtějí zákona, tak jako to mají Britové. Tak doufám, že něco podobného se v budoucnu podaří i nám, ale doktore, bude to sice bojná nebo běh na delší vzdálenost samozřejmě a nebude to s touto vládou, to je nám jasné, ale tato vláda nebude již dlouho trvat, takže věřím, že v budoucnu dojde k tomu stanovení toho konkrétního cíle, což by bylo asi velmi důležité.